Já jediný, co doufám, že jako reál, že budou ty, že budou jakoby hodně, že to nebudou takový ty horský dráhy a na to čumění, že to budou jako interaktivní dost. No to doufám. Aby to nebylo jenom jako, že to fakt je jenom dráha na to čumíš. moc na výjarku. Já mám, tím si stáhnout, tam to mám z toho úplně v hejzlu, ale já prostě ani ne. Mě nikdy horský dráhy napavil. i táta. Mě, by, mě byly on, v reálu. Taky, on taky chtěl prostě, že... Že to? Tak musíš vole si vzít větrák a musíš si foukat větrákem do ksichtu ještě přitom. A skákat. Tom. <laughs> no, a někdo tě musí, na... viděl jsi v takovém tom, jak, jak měl týpek takový to dítě v tom koši, jo, jo. dělal před tou televizi a tak tak s ním to třepal, to bylo dobrý jak svině. No takže kámo, to je to je podle mě hodně dobrá věc, to musíme zandat kámo, je to tady v Praze a líbí se mi, že mají hlavně jakoby udělaný to, že prostě... My tam vidíme jenom ty děti všechny, jo jo jo, a my ale jakoby 13 prostě... 13 tisíc mají a budou to jenom nějaký interaktivní věci, no, nebo nejen ne interaktivní že věci. Jakože kámo... Jako, kámo ještě... no, neinteraktivní, ne ne prostě jenom no. že si nasadíš brýle a čumíš okolo sebe. No. Doufám, že to bude víc interaktivní, no. ale tak kámo zase musíme to zkusit kámo, nemůžeme mít předsudky vůči tomu jako ani to neskusit víš to. Já budu typický Čech, odsoudím to automaticky bez toho, aniž bych něco věděl. A, a jestli to kámo bude takhle, tak kámo hned potom si zaplatíme ten vr kámo, co je na... Golem je prý Jo, Golem, přesně. A ještě mají teďka novou sci-fi. Hmm. A, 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 je to to je to a je to to stejný. A je to to stejný, jakoby, to stejný místo. Hmm. Akorát je to jiná ta hra, jakoby. Což mě by osobně asi bavilo víc, jakože... To je, interaktivní je musím, Nějaká no. sci -fi. No, no, to jsou, to jsou hmm. normální, To jsou kámo, že dostaneš baťohy s notebookama a hraješ jakoby na Vive, který máš na baťohu. Hmm. A normálně se vidíš v těch hrách navzájem a jsou to vyloženě hry vytvořené přímo pro to VR, hmm. že si to prostě to nikde asi. jinde nezahraješ. Jsou to prostě experienci. Ano, já si myslím, že to z bude dobrý, že tam bude někoho střílet a tak, a to si myslím, že bude cool. To je základ pro tebe, aby si mohl někoho jo, kámo, střílet. kámo. <laughs> ne, tak nevím, Scifičko je prostě lepší pro mě než středověk, starověk a tady ty starší. Nebyl jsme to řešili, kámo mm. Já nejsem moc na ty meče, magii a tak. Já jsem spíš prostě na zbraně vole a vystřílet se, víš, co? A nebo vesmír prostě, tohle. Máš to blédně s nebo nemáš? Nemám. Co kámo já bych to zkusil. Jako já ne, nepochybuji o tom, že mě to nebavilo, ale to spíš si dokážu představit, že budu hrát ten Boneworks. Mm. Že zase říkám to tomu zbraně. Tady v tom jsou prostě meče a tak, já prostě se fakt, ne, mě to prostě jakoby nebaví ta tak musíš quest propojit s kompem, jo, že? jo, a já s ním mám problém, že no jsem vlastně, si koupil tyžko. ten 3 metrový kabel. Jo, jasně. Takže já si propojím USB-C, usb a jdu bomby. Jo. Vám víš vám co? Mě, když, teď, když jsme měli tu session, tak jsi neměl USB-C, usb a vybil se jako mega rychle. Měl jsem ho, ale já ho mám natažený teď tak, abych připojoval jakoby disky SSDčka, víš? A nemohl vytažený venku. A mám smotaný vevnitř, ale jenom. jenom z počítače ke stolu, kde zapojím disk a pak je to safe. Bostě, ne, Jak jsi, napojil a ještě jsi se rychlejc, podle mě. A to bylo, protože já jsem to napojil přes ne, ne já, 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 kabel. Já jsem to napojil přes kabel, kterým nabíjím do mé světlo. Přes USB C. -čko. A přesně jak jsi říkal, bylo to USB A do USB C. To byl primární problém. Já, Kdybych to měl C -čko do C, -čko, to Neměl jsi moc šťávu. Je to tak, no. Ale to kvantárně jak já vám schusel, bych to minimálně, jako, je to tady, není to nikde prostě daleko, víš co, nebude, nebude nás tam stát prostě cesta, hmm. vole, teďka haldu a myslím si, že prostě se za to aspoň zkusit a, a, když už jsme teďka takový VR maniaci, vole, tak Totál. si myslím, že to <laughs> tak si myslím, že to bude prostě fajn a že to a že to, a že hlavně aspoň zase taky, vole, někam zajdem, vole, že víš co, teďka bojím se, aby to nebylo takový, že spolu budeme trávit v té virtuální realitě čas, protože budeme si tady doma, víš co, <laughs> co opět, kámo, ping pong, vole, víš Můžeš přivít brýle prostě, kámo, <laughs> pak to dáme pryč po podcastu a jedem, ping -pong tady. Já si gauč, vole, vyhodíme z okna a budu tady <laughs> hrát. <laughs> Na co VR, když si gauč můžu vygenerovat, myslím, Je to tak ve VR, přesně, no. Takže, takže to je Netflix, že to máš teď na tom gauči. Ja, uh... A co potřebuji reálně gauč, teď začí sedět na zemi, já jsem na gauči vstavit. <laughs> ještě abys to cítil, abys měl nějaký oblek. No, no, Jaký, nějaký oblek, aby si cítil pod pohodlně, no, i když sedíš na vole tvrdý zemi. Já jsem si tam stáhnul ještě kámo, ježíš, nevím jak se to jmenuje. Ale je to prostě hra primárně pro ten hand tracking, že tam řešíš hádanky a takové různé věci. Jo. A přesně mi tam chybí jenom takový ten že když tam třeba skládám ty jabka do misky, abych prostě měl ten sísk no. Takový, rukavice že dát... jsou už. Že je, si je, nevím jestli na ten quest, ale vím, že už jsou jako ve vývoji rukavice, který, který, zastaví, jakoby, který, no. ti, který ti, přesně, že ti jakoby simulujou i to, když něco držíš, nebo něco hmm. nedržíš a tak. to už by bylo úplně. To by bylo úplně Ta ty... právě toho už se trošku bojím, jakoby. Když už ty brejle už... jsou takový hodně, že. Jakože že jako... Matěj si no. koupí rukavice a už nikdy nevelze z vr -ka. No asi, přesně tak, vole. Jako, jako už může teď můžeš... jsem celkem měl strach. Jakmile můžeš šát na předměty, tak se to dokáže pěkně rychle zvrhnout. Hmm, Štvem je, že... Jsi štyrotka. Já, going wild. <laughs> <laughs> Ve vr -ku. No ty vole. Co už jsi zkoušel? Ne, no, ještě ne. Okay. to no, nebyš no, jako šestu, podle mě. <laughs> ještě nevím, to teď jako poslední, co jsem měl to VR, tak vždycky taky ty večery, když jsme hráli spolu, a pak jsem prostě už yes. to, to vybilo, takže. Já jsi Mám to zkoušel? <laughs> no Taky to máš vyšlo z toho Nevím, mě to vole. Děsí. <laughs> no, jako nevím, spíš hlavně, já jsem si dělal už jako research o tom a ono to není úplně jednoduše dostupný. Že si většinou musí zaplatit někde nějaký přístup, aby jo. to jako stálo za to že prostě ty, co jsou za darmo, tak, tak stojí za prd. Že nestojí za nic, že jsou většinou kvalitou prostě, že se to točilo na nějakou low budget 360 kameru. Takže máš takže jenom že to 360 kový je na... jo, a to jo, jo, jo přesně, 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 že ty fakt jako dobrý experience, tak jsou na to prostě stránky. Už jsem na YouTube je přímo video, kde to týpek rozebírá. Už jsem se kam udělal research. <laughs> a potějí, <laughs> tu kreditku hází <hlasí> na to <laughs> na ne, nazele, ne, ne <laughs> právě, že já říkám, ty vole, tak tam bych za to platil, to je bu. Teď jsem se na to vykašlal, Ale jakoby, Myšlenka tam byla, no, prostě. A tak, kámo, kdo na tím nepřemýšlí, vole, kdo by to nechtěl zkusit, vole. Viděli jsme všichni takový ty kompilace těch týpků, kámo, z těch různých uh, conventions, vole, z těch uh, výstav, jo, kámo. Jo, jo. Jak prostě, kámo, týpek na výstavě, okolo něj milion lidí a týpek. Jo. E kámo. <laughs> yes, yes. Kámo, to jsou haldy, no, takže, takže, jako, nevím, tak každý, každý na tím přemýšlí, jestli to jde nebo ne, jo, My tam zatím jenom. Nevinně hrajeme tam minigolf a, ping-pong. pingpong. Ping, -pong. ping -pong. Kámo, pingpong to byla haldana, to bylo hodně dobrý. A ty, počkej, ale ty máš ten Thrill of the fight, ne? Ten box. To by šlo taky v mulťáku, podle mě. To podle mě právě nejde v multijáku. Nejsem si jistý, můžeš to zkusit vyhledat. No, jdu no, to vyhledat teď, protože A ty chtěl... jsi zkoupil taky ten Thrill of Mámo, the fight, jo? Ten kámo, Nekoupil jsi Skrýda. Ne. Creed je totiž prý sračka, že to je moc jako arkáda, že právě dobrý, že ten Thrill of the Fight je fakt jako simulace. No kámo, já jsem zase si ten Thrill of the Fight, to je ten box pro ty, kdo neví. A zase no, a klasicky jsem si dal vnetka s tím dosákem v prvním kole prostě, teda v prvním fajtu, tři kola po dvou minutách, oh, pak chum. jsem ty brýle musel sundat, odevřít v okno na píce, protože jsem se že mě odvezou. <laughs> Fakt jako ještě, když se teď nehejbu, tak je to... Je to náročné, jak svině ten box. Tak je mi to vždycky odrovná těžce. A hlavně to si říkáš, první kolo je úplně pohodička, ale no, pak nevíte. je to kámo, každý kolo je to horší a horší že pak zjistíš, že těch, těch 50 sekund voletý pauzy mezi těma kolama vůbec nestačí, Nechám, vůbec. že se sotva rozdejcháš, kámo, a třetí kolou už jenom, kámo, úplně konec. Jo, jo. Třetí kolo že jenom přežívám, kámo. Dokud jste... ho nesundám v prvním nebo v druhém kole, tak kámo, třetí kolo už jenom přežívám. No a mě to pak přišlo jako občas i, mě to oskamovalo trošku, protože já jsem ho trefil 200krát a on mě 23krát za ten zápas. Já jsem dělal, jak to, neležel prostě. Protože ono je to i o tom, jak silný ty rány no, Kámo, ráš. já jsem dal takový granáty. Kámo, ono to musí, <laughs> ono, musíš hodně rozlišovat, uh, ono to taky rozlišuje, <clears throat> kam přesně ho trefuješ. Když ho trefíš, Já, vole, já, vím, já, já jsem mu dal uh, na tělo, žluto, já jsem mu to žlutě, on, on ti pádem se chytnul jako za tělo a pak jsem mu jiný narval prostě na bradu. zase žlutá a několik takových zase. No ale byl. žlutý jsou slabý, ještě musíš dělat červený, aby ho to nokoutlo. Že netrefuješ ještě přesně. A tam je potom ta figurina, tam se to dá přesně trénovat. Hmm. A ona ti přesně ukazuje body, že má prostě jo. spánek, bradu. Já, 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 já. Jo, a i to i na to břicho se dá, i na ty žebra se dá vyhrát. No že mu dáváš dobrý nejvíc, do žeber, no. jakoby. Na to se dá taky, ale prostě tomu fakt musíš dát mrdu a ještě jí dobře trefit, kámo. Když prostě netrefíš, když se trefíš o kousíček vedle, i když dáš mrdu, tak je říkám mm. žlutá, ale musíš mu dát víc červených za sebou, aby ho to knockoutlo. No, a, to ještě k tomu, dával, a to ještě k tomu většina, jakoby, že třeba dva, že většinou první knockout což se vždycky zvedne. Mm. Druhý knockout, že má 50% šance, že se zvedne. Třetí knockout za kolo už je mm. automaticky jako konec zápasu, že jo? To je i v normálním boxu. Jakmile dostaneš může, třetí no. koučko ve stejném kole, no to tak, káločko, tak je ale konec to je zápasu. Knockdown. knockdown. No, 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 jako no, jasný, knockdown. Ale Kadečko. jako byl jsem jako zničený, až se to druhý den mě bylo do ruce. Jak teď fakt se nehejbu, strašně. Hmm. Teď jsem zase na basketu polu, by to bylo fajn. Ale jak se nehejbu, tak prostě že jsem tam to, jsem se tam fajtil s tím rusákem, to já už jsem. Taky to, yes. Poslední kolo už jsem věděl, že ty dvě už mám jako převahu, takže to poslední jsem to tak jako kryl, občas něco trefil a, a nakonec Už víš, že jsi hrál dvě kola na body, tak to poslední už jen tak jo, jako jo. se snaží. A hlavně spíš už ani nemáš tu sílu, prostě je to fakt náročné. No a teď si představ, že by tě fakt jako trefovalo zpátky, jak v reálu. A to je taky už na to Vesta, ze kterou jakoby dostáváš si, si, kámo, si. že jsem viděl vestu, ale to je jakoby, jen, to nevím jestli na Oculus, to, to na, si myslím, že že jenom, ne? Že no, jenom no. na, na vajvka a na tohle na Střílečky, mm. anebo že jsem viděl někoho, že to měl ve VR chatu a chodil a lidi no, by na něj šahali a prostě mu to v reálu fakt to vypadalo, jakože by ho někdo kámo to, jako, že ho někdo třeba objímá nebo no, tak No, tak to už máš prostě úplně nevylozit z toho VRka. <laughs> je to hevino. To jsem měl zkusit že ten VR chat. No, to je takový, že tam prostě chodíš hmm. a povídáš si jako s lidmi. A to tam je něco dobyt, děje. Je. Co? To je krům, Ta krům, tam krům, protože tam se něco vyloženě děje. To je jako by VR chat, ale něco tam děje, hmm. jako by aspoň. Ve VR chatu se taky něco děje, hmm. ale je to takový, že ve většině těch map jenom tam jako chodíš a potkáš tam lidi a třeba se s nimi povídáš nebo tak. Ale, a jsou tam jako třeba stand-up, jako komedy, prostě hmm. místnosti a tak. A taky musíš chytit dobrý čas, kdy tam lidi prostě jsou a tohle, no, takže. Takže to je taky dobrý určitě, ale ten rekord bych zkusil, tam jsem koukal, že tam je paintball, že tam jsou jako různý mené hry v tom, takže bych fine. zkusil. A pak je ještě dobrá free to play hra s takovými diskama, že lítáš jo, líkaš, a, a že ještě, ještě disky to video, kámo. Tak yes. zkusit, no? to, to, to mám, to už jsem zkoušel a je to fakt dobrý, i jsem se divil, že mi z toho lítání nebylo úplně hmm. špatně ale to je dobrý, no. takže to určitě musíme, musíme to někde dát. To jsou prostě naše tady ty VR kámo Discoveries, který budeme tady samozřejmě v každém díle sdílet. V každém díle. No, ale ty, jako by k tomu hlavnímu VR tématu teď jsme měli poslední tři, tři, večery, pondělí, tedy středa, podle mě. V hlavnímu VR tématu? Já bych to, jako, už máme VR opening, tak rovnou bych, rovno bych do toho skočil. A nechceme uvíc další epizodu? Tak můžeme. Tak já bych k VR tématu přeskočil až po Uh, epizodě a k tomu, co chceme říct k té epizodě, abychom správně uvedli díl. Ale k VR tématu se vrátíme každopádně. Chceme všechny uvítat u, jubil u jubilejního desátého dílu. Jelikož už budou grafiky, tak tady desátý díl. <laughs> desátýho dílu kreatívku. A uh, jsme uh, tak nějak než zpět, ale jakoby vrátili jsme se po nějaký <laughs> po malinký pauze, kterou jsme samozřejmě oznamovali na našem posledním uh, hashtag live číslo 9 tak na tom streamu jsme vlastně oznamovali, že teď budeme mít vlastně jeden týden pauzu, protože chceme kreativky trošku boostnout, chceme je trošku vylepšit, chceme je trošku dát do takového trošku novějšího kabátu, něco zase trošku změnit, aby to pořád je bylo to fresh. Je patch 1.1. Je to patch 1.1, přesně tak, kreativci 1.1 patch, ze kterým přichází samozřejmě nějaký novinky, který uh, jsme který jsme už i týzovali, hlavně tady Lukáš. Oznámili jsme vlastně... Zítra na, na tom na podcastu. Ne, ne, na, na live, zítra. Life už byl. Já vím, já vím, ale, pro, ale pro, pro, nás je to zítra. A jedna z těch hlavních novinek je, že nově zahajujeme činnost na platformě Hero Hero. Je to tak, chystáme si pro vás speciální content, budou to většinou další epizody, což vlastně to byl jeden z feedbacků, který jsme měli často, že máme velmi dlouhé epizody. Naposled s Davidem jsme měli 2.42, kde mi vlastně můj account director v Bablu, Kuba Šumanský, shoutout Kubo, vím, že posloucháš často, tak mi říkal, vypisoval mi, co všechno stihnul udělat za ten den prostě, no, byli jsme se synem tam, lesním musím uklidit, prostě připravit se na další týden a asi třeba pět věcí v tom dni stihnul, než do náš podcast a stejně mu zbývalo asi čtvrt hodiny prostě. <laughs> takže yes. já říkám, ok, jako chápu. A tak to je dobrý, to prostě k tomu životu, jo, jo, to jako pustíš, jako kámo. Jako... ideál. Jdel. bys, jestli poslouchal třeba písničky nebo něco, jak se prostě pustíš podcast. Jasně. takže některé témata některé věci se právě přesunou postupně na Hero Hero. Necháme na YouTube a na Spotify kratší část formátu, kolem třeba 1.15. A některé další a třeba i pikantnější věci o Matějovém životě provedeme na Hero Hero. Samozřejmě to nemusíme jenom o, o Matějovém no, životě. Kámo, <laughs> jsem si říkal, ty bude. já tak pikantního. Měli jsme teda, teda rande, a no. to a <laughs> <laughs> Takže určitě ko, koho bude zajímat teda speciální content, samozřejmě, chystá se tam i nová speciální série. Teď nevím, jestli. Exkluzivní tady... pořád na Hero Hero. Exkluzivní Já bych to vystřelil. Chceš to vystřelit? No jasný. Dobře. Tak vystřel. Co se uh... bude dít na Hero Hero, který máte odkaz tady. A jestli a nás. Tady chcete pod... Dobře. A jestli <laughs> nás a samozřejmě v, ne, ne to v Bio na, a u nás na Instagramu. Samozřejmě, si nás budete chtít podpořit, moci toho budeme vážit a Boha, nám to, z Pomůže nám to s nějakýma výdajema, co se týče, já bych asi bylo otevřený vůči tomu, a vlastně. pomůže nám to vlastně s a který máme vůči primárně teďka střihačům a samozřejmě a do budoucna týmu. našemu týmu. Našemu týmu. tým. A... Cody Revenge, Alert a ještě jsme někoho zapomněl. Ještě Matěj Střihač. Ještě Matěj Střihač, se tam o tom Matěj stříhač, stříhač, do skupiny, bye, a... Bye, bye. Co? Do skupiny bych mohl přidat. Já mohl bych, no, no, na Facebooku. A <laughs> to ještě zvukař. Zvukař. Lil Gucci Bžurito. No, takže všem shoutout, co tady na tom dělají, samozřejmě je podtržník vaše, Filip takže podtržník. Je nás taky celkově za v kreativku v kreativku týmu, je nás sedm. Celkově. Je to tak, přesně tak. Což je v no, co? Pohodička. Takže vlastně jakoby samozřejmě náklady, uh, taky, že, jo, lidí, kteří na tom jakoby, dělají, plus samozřejmě veškerou techniku, kterou tady vidíte, tak je jako věc, co jsme si prostě koupili, protože jsme to chtěli mít svoje, nechtěli jsme to řešit prostě půjčovaný a tak. Takže, nám takže, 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 prostě majky, teďka jsme dokupovali třetí mikrofon Vaškovi, že jo? takže ten samozřejmě taky může vyjádřovat vyjadřovat svůj dokup, názor kamery. To jsme, to nekoupili, nebo Dobře. No, to, a... To, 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 koupíme, koupíme, v pondělí, v úterý to koupíme. Okay. Takže, takže samozřejmě nám to pomáhá s určitýma výdajema, který, ten, ten podcast samozřejmě má a který jsou s tím spojený. Plus, Samozřejmě, aby to nebylo jenom tak, že nám dáváte peníze jenom na nějakou podporu, tak za to vlastně budete dostávat nějaké věci navíc, což je, což je vlastně teďka Lukáš to zmiňoval vlastně jakoby třeba půl hodinka navíc podcastu plus Uh, je to nový exkluzivní pořád, který se bude jmenovat Kde nova, jsou ty majky? Nová série Kde jsou ty majky? Lidi, kteří poslouchali už podcast, tak ví, uh, vlastně jsme to tady párkrát zmiňovali, že kde jsou ty majky, jsme vždycky uh, tady říkali s Lukášem, když jsme měli deep overtinkovací stavy, když jsme přemýšleli nad určitýma věcma, uh, třeba o půlnoci v sobotu, kdy jsme prostě popíjeli a nebo o, ve VR -ku, u nás doma nebo ve výjárku. Jo a prostě tady situace nám jako by pořád a tak jsme si řekli, Vždycky že... Vždycky tak zahlásí, na... kde jsou ty majky, když to tak. máme to, když to máme dobrý to... téma, který musíme řešit. A o, takže primární jakoby poput k tomu udělat ten pořád byl tenhle. Bylo to, že prostě jsme si říkali, že uděláme co nejautentičtější verzi, Našeho kontentu nás, takže vlastně uh, budeme, já nevím, kolikrát za měsíc to bude, abych dal takových rozumných dvakrát za měsíc, jednou za měsíc by mohlo být a bude to vlastně vypadat tak, že se většinou ve večerních hodinách počítám, se jdem u někoho prostě doma, někde vždycky postavíme kameru, nebude to strukturovaný tak, jako je strukturovaný podcast jako takovej, ale bude to víc freestyle... A většinou budeme buď při opití nebo něco takového. Abychom no, byli prostě to takto, otevření, no. abychom byli autentičtí a abychom vlastně navodili tu náladu, kterou jsme, do které jsme se vždycky dostali, aniž bychom to nějak jako plánovali. Takže prostě jenom postavíme kameru, postavíme majky, necháme to prostě dvě-tři hodinky běžet a budeme si povídat o věcech prostě v životě. Pak se z toho se stříhá něco s tím, že. Plný epizody půjdou na Hero Hero. Nějaký highlighty vás krátký, spotkají všude, asi. Nějaký krátký highlighty vás podkaj všude. Protože chceme samozřejmě lidi na to Hero Hero postupně posílat. Chceme, jakoby tam ty lidi dostat, chceme, aby tam šli za tím kontentem, takže. budou vlastně s váma. Na sociálních, na sociálních sítích to budeme prostě postupně teasovat. Takže tohle to vlastně bude spuštěný, uh, spuštěný, kde jsou ty majky. A první epizodu byste měli očekávat už tenhle týden, ve chvíli, kde ten podcast venku. Víceméně ano. Tenhle nebo ten další, ale prostě jakoby v řádku maximálně dvou týdnů od té tý doby, co ta epizoda byla, co tahle epizoda vyšla, by měly vít, kde jsou ty majky, ale co nejdřív by to mělo být. Domluvali Pristě, jsme se jo, na tom, že bychom to měli natočit by co nejdřív a vydat to hned, aby to bylo aktuální, abyste i vlastně pochopili, o co jde a možná i nějaký větší teaser té epizody, kde jsou ty majky dáme na YouTube, aby jakoby se tam ty lidi prostě na to Hero Hero dostali. Jasně, takže tohle to je vlastně exkluzivní a další, Pořád. další věc, kterou, kterou, tam můžete čekat, jsou například nějaké reakce na některé aktuální věci, co se dějou. Ne, že bychom byli úplně reakční kanál, ale... Myslím to třeba například Matěj se videoklipům, takže můžeme si tam rozebrat spolu některé videoklipy s Matějem a pohledu, co tam bylo špatně, co tam bylo dobře společně si rozhovereme třeba nějaký reklamy a kauzy, co se dějou. Takže... Je třeba vaše věci, já bych klidně uděláme pořád, podle mě, nebo není to problém dělat nějaký pořád, kde nám budete posílat jakoby vaše věci, které děláte třeba, lidi, co se hýbete. A my jakoby, to, čekat. Ať, už to je, ať, už to je, marketing, ať už to je kreativa, prostě můžete nám poslat jakoby, na to, skrz to Hero Hero tam s těma lidma fakt, jakoby, se komunitně dostáváme úplně na jakoby, na level komunikace, dostanete se k nám blíž skrz to Hero, Hero že nám tam fakt můžete Víš. napsat message, kterou... skoro na dotyk. Ty máš jak ledovou ruku. Hochu. Ledový... si teplotu těla. You cold as fuck. <laughs> Já ti zahřeju, <laughs> no, takže vlastně jakoby... Uh říkám, budete tam k nám jít mnohem blíž, takže můžeme se tam, jsou tam i nějaký, jakoby, myslím, že se tam dá hlasovat, že tam můžeme vyhlásit prostě anketu. Takže pr tady ten content navíc, tam budeme ještě podle mě s váma hodně jako rozebírat. Zároveň, když nás třeba něco napadne, nějaký nápad, buď pro podcast nebo pro cokoliv, tak vždycky tam budeme jakoby, primárně komunikovat s fanouškama až pak třeba na Instagramu a, a na určitě, YouTube. A určitě jedna z věcí, na kterou se tam můžete těšit, je s tím, jak s Matějem poslední dobou trávíme víc času ve VR. -ku tak Matěj samozřejmě nepropásne žádnou příležitost, kdy si může nahrát nějaký další content. Takže například má, máme teď video z toho, jak jsme brainstormovali nad Hero Hero a použili jsme k tomu vlastně Oculus... Um, jak se to jmenuje? Horizon Workspace. Horizon Workspace, přesně. A Workrooms se to jmenuje. Workrooms, jo jo uh, Horizon Workrooms. A vlastně jsme si udělali kreativci cancel ve VRku a naše první reakce byla docela takový zajímavý. Takže na no to se taky můžete těšit. A můžete to vlastně vidět, jak jsme došli k myšlence Hero Hero pomocí mind map a bude tam prostě ve VR. -ku. Yes, yes, yes. Budu tam celkově prostě fakt content navíc, který okolo nás vzniká. Když třeba mohli bychom možná se zkusit domluvit, až půjdeme do toho, do toho, jak jsme se bavili na začátku, já jsem zapomněl, co se, se to jmenuje, na to vr -ko. takže bychom třeba mohli vzít s sebou GoPro a jenom se by natočit, víš co? Jo, do té něco Landia, ne? Ale to nebyla, kámo. Na to bylo? Já si vždycky myslím, že tady ty, tady ty výstavy a tady něco se Landy a Equalandia a taky ne, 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 ne. Naku, tiba, jsi, no to věci. Tak ty jak jsem to mohl zapomenout do jsem to zmiňoval před deseti minutami. Jmenuje se to Kvantario. Kvantario. Tak když třeba do toho Kvantária půjdeme, nebo když prostě půjdeme někam, víš co, že se domluvíme. Cokoliv, extra, že extra někam, extra vlogy Prostě kvěděj. bude tam, jo, jo, přesně vlogy prostě z něčeho, jo, možná i třeba jednou natočíme, jak tady vždycky stavíme hmm. prostě studíko, děláme blbosti nějaký, nebo třeba mohli bychom udělat takovýto. Uh, day, life in the day, Víš, co myslím? <laughs> Day in a life of krátý <laughs> Day in a life of krátý pek, přesně, kámo, jako, prostě. Nějaké srandy tam budeme postupně vymýšlet. Samozřejmě vždycky to Zdobáme budeme. Jsme i... takový, že myslíme jo, jo, jako vždycky to věcí. tam budeme i komunikovat s vámi. Třeba, jestli by vás to tam zajímalo, ty lidi na Hero Hero, a vedáme to tam a většinou. Vaše otázky budeme dostanou, taky je přednost podcastu, je? Přesně tak. Vždycky, když budeme točit podcast, napíšeme tam, že jdeme točit podcast, pište otázky a ty otázky, které tam budou, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že budou zodpovězeny, než když to bude třeba na Instagramu. Prostě lidi tam, jelikož nás supportují ještě o ten level vejš, dostanou, pozornost. dostanou jakoby speciální pozornost. Takže a samozřejmě hero kreatívci. Přesně tak, samozřejmě ne, to, to neznamená, to že bychom jako upozorňovali ty ostatní sociální sítě, važíme si kohokoliv i lidí, co nás třeba jenom sdílej, uh, ale prostě ta platforma k tomu slouží, k tomu, že prostě tam ty lidi dávají ten special support, tak dostanou k tomu i special care a special content navíc. Rozhodli jsme se tímhle krokem, protože většina podcastu a říkáme, hlavní věc je taky ta, že se nám pomůžou zaplatit ty náklady. Pro nás je hlavní, aby se nám, nám zaplatily ty náklady, cokoliv bude navíc. Takže možeme tak, můžeme vylepšovat dál, samozřejmě. Může se stát, hmm. a pravděpodobně to i plánujeme, že třeba až bude zase potom 20. díl, tak zase to bude o level výš. Dostaneme, třeba náš podcast dostane další patch. Dostane další patch, dostane další update a může se stát, že prostě třeba nám časem přibude další kamera, protože si ji budeme moc díky tomu hero, hero dovolit. Takže to je primární důvod, proč teda vzniká, co tam vzniká. Řekli jsme všechno, řekli jsme reakce, řekli jsme, kde jsou ty majky, řekli jsme. Řekli jsme VR VR highlights, řekli jsme. VR O spíš taky highlight ze života kreatýbku a jinak asi tak. jo, takhle. Takhle. Okay. Takže hero hero slash víte kde nás najít. Přesně a tak. Ale samozřejmě chápem, že ne, v, ne v této takové době není sranda jen tak někam ulejevat peníze bokem. Takže se vám budeme věnovat samozřejmě i na IG, na YouTube a na Spotify. Tam kde nás najdete. Ostatní najíté, sociální totiž. sítě pořád budou běžet stejně, pořád nám běží TikTok, běží nám Instagram, normálně dáváme většinu pořád podcastů jako 70% podcastů pořád je jako takovýho je YouTube, Spotify to pořád všechno zůstává všechno platí Jenom prostě to to si byli na začátku podcastu platí? Přesně, přesně tak. Dostávali jsme pořád feedbacky, že vlastně třeba dvě hodiny epizody jsou moc dlouhé, takže jsme se rozhodli, že prostě potom dáme hodinu, hodinu, Pro deset, hard fans. přesně tak, hodinu, hm. hodinu, deset, hodinu patnáct dáme na YouTube. Spíš. Zbytek dáváme na Hero Hero a hlavně nám to i otevírá možnosti se právě třeba bavit o nějakých peprnějších tématech, tak aby nás uh, YouTube nezablokoval. <laughs> Takže tak. Takže to asi vše, všechno k updateu, jinak samozřejmě nějaký malinký update okolo třeba vizuálu můžete vidět už teďka tady samozřejmě od začátku okolo nás. Uh, jestli jsme tam něco vymysleli nakonec, <laughs> doufám, že jo. <laughs> a, a to asi všechno k updateu. 1.1, patch 1.1. Nezapomeňte nám dát follow na našem Instagramu, na Matějovém osobním Instagramu, na Matějovém kachen Instagramu herním. Můžete dát follow i mě samozřejmě na Instagramu a hashtag pod... A Potržítko vašech, Filip, potržítko. Yes, přesně tak. Bez, diakr bez diakritiky bez samozřejmě. Bez diakritiky. Teď už se víme správně. Vašku v Instagram je vždycky takový, že musíme specificky říct. Je to tak. Dobrá, my můžeme teda skočit hnedka na první téma a to jsou, to je naše sekce aktuality. co se teď dělo v našem kreativno-divno světě, spíš divno světě poslední dobou. A to je, že Elon Musk si koupil podíl ve Twitteru. Já nejdu přesně, jaký podíl. Já myslím, že to bylo 9, něco procent. 9,1 nebo 9,7, něco takového to bylo. Nebo 9,3, nevím. 9, něco, myslím, že to bylo. Jo, přesně tak. A stalo se vlastně, myslím, že on se tím stal i jako hlavním akcionářem, nebo většinovým jo, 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 akcionářem. Mně přijde nejvtipnější na tom, to, jak on k tomu došel, že jakoby napsal na Twitter, že jako, že kdyby lidi. Oh, že kdyby lidi mohli něco změnit na Twitteru nebo přidat nebo něco jako víno, tak, button. tak co by udělali, <laughs> přesně tak. A začal takhle tak nějak s tou myšlenkou vlastně koketovat a pak prostě jako podíl Twitteru. No, jasný, co. klasika. Prostě Elon, kompunze, když víš to je jako já, nebo ty, když prostě se na rozhodneme koupit něco, prostě tak on se zrovna koupit Twitter, takže no, ne, tak to je pohodička. A víme kolik? Můžeme zkusit a... najít, kolik to bylo peněz? Už, 150 milionů dolarů? To je ušetřil tak 150 milionů dolarů. Nevím, bylo to, bylo to dost určitě. Okolo 3 miliard dolarů. Ty vole. Podíl. To jsou částky. To je, to je pohra. Já, jak se tomu říká? Kom, kompulzivní nebo impulzivní nakupování, tady ty impulzivní nákupy. <laughs> a to se podle mě rozhodoval už další dobu, kámo, protože u takových no, čas, kámo. Tak se nerozhoduješ, kámo, jen tak. A kámo, je to Elon Musk, ten se, ten se ráno probudí, napíše na Twitter něco a celý kryptosvět je jinak, <laughs> takže... Jo, no, to je pravda. Zase, já bych no. se ani jako nedělal, impulzivní nákup se to jmenuje. No, Takže ale jako jim já si myslím, že Twitter. to může být jenom k lepšímu, já nevím, já jsem se vždycky myslel a pořád se vždycky za tím, co vím, co jsem se nakoukal, nejsem úplně jakoby extrémní až tak jako nějaký fanoušek, to vím, že třeba... Twitteru, Twitteru nebo čeho? Uh, Ilona, Ilona, to vím, že třeba, vím, že třeba, uh, zase zmiňu Kubu Štelce a to vím hmm. třeba v každém dílu, tak jakoby, hmm. tak ten vím, že je takovej, neže diehard fan, ale ví o něm dost věcí a nakoukal se o něm dost věcí a ty doufám, že to bylo ale myslím, že jo, protože on mě i zarezervovaný slot na ten jeho internet, přes jo. ty satelity. Takže vím, že on mi právě že říkal, že to, že ví o něm jako dost věcí a celkově jako co vím od něj o něm a co mám, jakoby, jaký mám z něho vibe, tak mi to přijde, že to je prostě jako normální člověk, jako že to je prostě dobrý člověk, že to není prostě vole smrt a že to dělá, že to odkoupil a že by tam reálně to bude ten člověk, který tam bude chtít dělat jakoby ty dobrý změny jako pro ty lidi, víš co. Proto se i na tom Twitteru ptal, co byste udělali, víš co, jako, no, je to co platforma, byste chtěli kterou, přidat. kterou, jsem sám hodně používá, jak víme všichni. Jo, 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 no, jasný. A podle mě možná by tam nalákalo i ty NFTčka, ty profilovky a tady ty věci. možná hmm, jo, no. Jakože asi třeba, že to je ta platforma hodně otevřená, tomu kryptosvětu. A určitě, no vlastně, dává to smysl, že aby stoupili on jako takhle se svojí vizí toho metaverzu do, do Twitteru, když prostě, že jo, Zuckerberg buduje metaverz tam, kde jsme si udělali my to session. Takže pro, pro je podle, podle, podle mě to logický step v tom budování určitého metaverza, že prostě koupil jednu z nejpopulárnějších, nebo koupil, koupil si podíl v jedné z nejpopulárnějších prostě sociálních sítí. Hmm. on takhle jako by může má prostředek, aby pak třeba mohl konkurovat tomu světu Zuckerberga, možná. Je to I, hodně Jinak hodně. by to asi nešlo. To hmm. je základa do svých sociální síť vodnů, je to prostě jako těžký v dnešní době. To by ani kámo nešlo podle mě a už dneska. no Beeryl třeba teď. Ale, Ale ten kámo, no ty vole, ten bíril nevím, A ví, víš kolik to má třeba stažení ten Beeryl, jako hmm. když jsme u toho, že mi nepřijde, že to jako za stolik lidí má tu apku. A hlavně mi přijde, že to už vole přijde, že to za chvilku přestane lidi bavit, kámo. Uvidíme. Protože je to takový už mi to přijde starot, že prostě jednou za ten přijde notifikace, pošlu tam ten b-reel, kámo, a já už třeba ani nemám moc tendenci koukat, mm -hmm. jako na to, co tam lidi postujou. Za první kvartál toho roku 3,2 milionů si to stáhlo lidí a celkově asi 5 milionů, což jako Je v pohodě. Je to v pohodě, není to Není to, to málo, ale nej... není to ani moc. Furt jako nejstahovanější k kvědničky byl TikTok. No jasně. No, prostě, jakoby, říkám, já už, já už, jsem i ztratil jakoby, nějaký zájem v tom se koukat na tom, co postuju ostatní, většinou to proskrolu hmm. jednou za den, ale stejně se pak vrátím k TikToku nebo k Instagramu, když chci jakoby, se koukat na to, co se děje, protože ani ten bíril moc lidí jako z mého okolí mi přijde hmm. nemá, jako moc. Je tam 14 jakoby, v, v porovnání, no, v, já asi 20, ale jakoby v porovnání prostě s Instagramem, kde dám většinu lidí, je to takový to, no. Takže jako je to fajn, je to zajímavý, ale myslím si, že jak rychle to vystřelilo, tak to rychle i spadne být úplně upřímný, dokud nezačnou přidávat nějaké feature. Prostě už to začíná být hmm. repetitivní. Prostě jednou za den ti přijde notifikace, vyfotíš, zareaguješ na ostatní, a co dál? Jdeš do házlu. Konec, víš, to tam to končí. Takže Beedle fajn, ale pokud tam nezačnu s tím pracovat trošku víc, tak si myslím, že to spadne, tak rychle, jak se. to vyrostlo. Takže, ale zpět ještě bych rád navázal na ty kryptoměny, co si říkal. Nedávno jsem se dočetl, že prej člověk, co zarožil Ethereum, tak, Ethereum, tak, nesouhlasí se neftíčkama. tak nesouhlasí se Ty si můžu můžu proti tomu. Ne, jako já jsem v pohodě. <laughs> Tak já jsem ti říkal, že ale jsem na to trošku změnil názor, protože jsem se něco počet od první epizody kreatýbku. A hlavně se mi začal líbit ten, to, co si tady třeba zmiňoval, že ti říkal vlastně tvůj šéf o tom, jo, o tom uh, podcastu který má ty special tak jo, přesně určitě. o tomhle mluvil někde Petr Mára že to takhle tak to můžeš mít že máš přesně tak To funguje jako nějaká special, utulita, nebo prostě nějaká nebo stupenka do nějakého jako speciálního klubu yes. a to mi říkal vlastně Lukáš z Bablu, a že pre je nějaký podcast který třeba jak my jsme teď založili Hero Hero a za ten případ, jak tam máš ten speciální content tak oni to mají na podobné bázi jenom to mají na bázi takového NFT tokenu že vlastně, ty, když si ho koupíš, tak máš stejně prostě přístup k, ke kontentu navíc, k různým věcem. Ale co je rozdíl, je, že vlastně, jak je to unikátní, ten, je, ten jeden jako token, tak se z začátku prodával za nějakou hodnotu, což bylo, myslím, říkal půl ethera, nechci kecet, ne, nebo na to si ty čísla přesně. A že teď to mohlo stoupnout do nějakých třeba jako 40 ether, 100 ether, něco takového, že prostě už jenom i to, že, že to držíš tak dává ti to ten přístup k tomu a zároveň jako ten token jako takový je hodnotný. Takže je to, je to zajímavá, zajímavá, myšlenka k tomu a takhle se jako v tom NFT světě děje spoustu věcí, že prostě ty dostáváš hodně odměn a hodně věcí za to jenom, že ty tokeny držíš. Tak jako by tak to funguje i na tom i celkově na tom OpenSea, že ty když držíš prostě tohle NFTčko nějakou dobu, tak pak dostaneš exkluzivní přístup k tomu si koupit nový NFTčko, který prostě ty si za nějakou menší částku máš cenu ho získat a jakmile ho získáš, tak hnedka ti v té peněžence ti hnedka i naběde na hodnotě. Uhum. Takže většinou ty lidi, co mají NFTčka, tak bohatnou i na tom, nebo bohatnou, získávají hodnotu i na tom, že jenom ty věci držejí. A čím víc jich držejí, tak prostě tím víc ty a zakladatelé nebo ty, ty vlastníci těch NFT projektů tak je za to odměňují. Takže vlastně jakoby, když ty pak soupíš do toho NFT světa, já jsem teď se taky přihlásil do nějakého raflu právě přes Lukáše, abych třeba když mi vylosou, tak se budu skoupit NFT a pak na, na základě toho dostávat ty další odměny, tak tohle tam jakoby hodně láká. No. A tím on mi to vlastně vysvětloval i Lukáš, že oni to dělají, z toho důvodu, že ten NFT svět ještě není tak velký. Si to má úplně s ním má prostě pár milionů slažení, což je jako by oproti kryptosvětu a oproti sociálním sítím je to hrozně málo. Tak oni tam ty lidi chtějí natahat a když už tam lidi jsou, tak se chtějí udržet, aby food byli aby kupovali ty další NFT, nebo aby nějakým způsobem pomáhali rozvíjet tu komunitu nebo ty bonusy. Takže proto jim dávají tady ty věci navíc. Jakože no, jsou rádi, že tam mají. To dává smysl. Ale to se říkal, že NFT svět je, je ještě taky jak je málo lidí, tak když, sa, když jsou tam ty zkušený, že hodně rychle se odkrádá, o, o, že se takhle můžeš přijít o peníze. No, no, no. Když Klikneš na ten nějaký link, prostě blbej, a tvoje peníženka je prostě vyluxovaná. Mm, mm, je to tak, no. Já jsem hlavně četl nějakou vletu, četl nebo slyšel jsem někde v nějakém podcastu, že že ve chvíli, kdy přijdou kvantový počítače, tak volet prostě tak každý vole může přijít v rámci sekund, kámo, o to, co má na těch peněženkách. Protože prostě jak vám kámo, kvantový počítač už má tolik hmm. CPU power, že prostě ty, ty procesy na to spočítání těch hashů, který se generují na ty NFT, kámo, takhle, tak mm -hmm. tě tak, to týpek hackne, nevíš co. Nebo zjistí jakoby ten hash tvůj, víš co. Se někde schováváš, vole, a on ho, to jeho počítač to spočítá takhle, ale bude mít malý kvantový počítač, a nebudou to, vole, obří továrny, vole, jak tady, nebo továrny, vole, píš to, Nejsou to, jak kdysi byly počítače, vole, v 60. 70. letech, jak to bylo, vole, že jsi měl v takovýhle místnosti, si měl, vole, obří krabici, tak takhle tak vypadají kvantový počítače, vole, a za pár let, až to dostanu do menší verze, tak prostě, kámo, to bude. Samozřejmě se jako dělají už i enkrypce, nebo jakoby, samozřejmě se dělají, uh, jak teďka prostě máš enkrypci hesla, že, že když někde zadáváš heslo, ono se to, aby to někdo heslo někde neviděl, tak do nějaký databáze se to dostalo pomocí nějaké nějaký, nějaký enkrypce, tak prostě lidi vytvářejí samozřejmě nové metody jakoby toho, aby to potom bylo Jakoby, aby se to jednoduše ti nedalo heknout no, věci, takže já teďka, kámo, vím ty názvy prostě v angličtině, ale nevím, nevím to v češtině. To v no prostě encryption a decryption prostě hesla, no, že jo, jakoby. No Tak jakoby, teďka, teďka jak se ti, teďka jak máš prostě encryption jako hesla, tak ten způsob, jakým se to encryptionuje, vole. Není to nějaký jakoby No, ono je to no, zakodovaný, jakoby. Yeah existují různý způsoby prostě to, jakým způsobem se třeba to do češtiny. Šifrování. Šifrování, jo, ty to vlastně, jsem idiot. Tak prostě jak se, jakým způsobem se dělá. On, šif... To byla, moc velká šifra na tebe, ne, to. Byla to byla moc převožil. velká šifra, vole. To přesně tak. To bylo tím, že jsem vyšel z té IT školy a totálně jsem se přestal ten IT svět takově zajímat, vole. Prostě šifra. Takže šifra mistra no, Matěje, vole. Tak, jakoby, tak by tak bych se mohl jmenovat podcast. <laughs> <laughs> šifra mistra Matěje. Já mám tady ještě jeden název, pojď, uh, jo, jo, no. Takže šifra, jak se ti zašifruje heslo, tak to nějakým způsobem je nějaký matematický prostě výpočet, jo? Je, to, je to, nějaký prostě způsob. A to teďka jakoby, když chceš prolomit někomu heslo, tak to prostě trvá. Jo, ty, udělat ty výpočty když budou kvantový počítače, který, ke kterým se bude moct dostat normální uživatel, tak teď teďka prostě třeba k tak to se dešifruje prostě v rámci jakoby setin sekund, víš co, a to stejný ty hashe, které se generují, hmm. tak to taky se ti bude schopný prostě týpek ti ten tvůj hash najde v rámci jakoby sekund, jo, ale pracuje se i na druhém samozřejmě, jak lidi pracují na tom vytvořit kvantový počítač a vytvořit vole ten výpočet pro to, aby ti někdo dešifroval to hmm. heslo. Tak lidi jsou lidi a jsou ITáci, kteří pracují na způsobech, který to zase to heslo zašifrujou tak aby. Jo, počkej, uh... Takhle se dělají i hekři na dobrý a zlý a nějak se to vyloží, se to... White hats a black blackheads jsou, jsou hekři, který jakoby škodějí a white hats jsou hekři, který uh, pomáhají většinou vládě, pomáhají nějakým firmám. Třeba heknou firmu, nebo takhle, jdou do firmy, jakoby, firma si je zaplatí, aby našli weak point a udělají třeba vyloženě, jsem koukal na rozhovory, že týpci dělají vyloženě jo, jako... Black hat, hacker nebo white hat. No, říkám, black hat nebo white hat. A... Třeba Whitehead dělá buď pro vládu, nebo třeba pro policii, nebo tak ve státu, a nebo má prostě firmu na to, že hekne uh, firmu, nebo he, firma za ním přijde a řekne, zkus nás hacknout a řekni nám, co jsou naše hmm. weak pointy, a on vyloženě jde a jakoby hackne hekne, a, to... hack, a, a by soubor o tom, že tady máte weak point, tady si prostě a dá zabezpečovacímu týmu té tý firmy. Já jsem, já jsem na to slyšel tu metafor, že vlastně... Že ten Whitehead, hacker prostě přijde, nebo řekne, aby, aby ti strhnul ty tvoje brány prostě a pak je vybudoval silnější. hradby yes. prostě, no. A jsi jsi. So firewall. No jo, doslova firewall. No to jsou no. složitější ještě věci než no, firewally, to je základ, to příště, ale... samozřejmě, kam ale... Se teda, kam se to řadí The Anonymous. To je, to je jsou Anonymous jsou podle mě, Anonymous jsou black heti, ale pomáhají jakoby, nebo jsou, no, to, ne black jsou to black heti, protože vyloženě nepomáhají jakoby ne vládě nebo tak, black ale Black vyloženě jakoby hackuje pro svůj vlastní osobní zisk, což Anonymous No, Anonymous takže. nedělají, no takže jsou to asi white heti, no. Ale furt to něco mezi, protože nejsou vyloženě jakoby, chápeš, ku prospěchu, jako oni jsou spíš tak ku prospěchu, jakože co oni usoudějí, že je jakoby sociálně. Uh, jo, vidím tady. Společnostně. Možná jsou Greyhead hackers, protože Greyhead jsou ty, který dělají jakoby oboje aktivity, nějak se to jako spojuje. Jo, no. Takže třeba hackujou, uh, třeba někomu hacknou firmu, až by o tom věděl, ale pak už, jakoby, nic mu neukradnou třeba. No, no. Já jsem na to chtěl právě na to jsem přesně chtěl do tohohle přejít. Že ano nemoc v rámci, že jakoby války samozřejmě škodí nějakým způsobem Rusku nebo jo, jo. snaží se. To je to takový kdej, no. Jo, Takže tam jde o to, že oni vidí určitou společnostní situaci a nějakým způsobem hmm. k ní přistupují. Jo, jakože nechci říct, že nějakým způsobem, já totiž nevím nějaký jejich jako akce, co dělali, vždycky mi přišlo, že jako hmm. spíš pomáhají, ale zase na druhou stranu, když se na to podíváš třeba z nějakého trošku jiného úhlu, tak se může zdát i třeba, že škodějí. Protože oni třeba, vím, se zdá, že společnostně je lepší pomoc tady téhle straně, ale třeba já na to mám jiný názor a třeba no, škodějí, víš co to, takže Prostě nechci říkat, že by dělali špatné věci, ale přesně přijdeme, že jsou někde ve středu, což si dobře našel, že to je teda Grey Hackers. No, takže... Takže to samozřejmě je taky věc, že jako uvidíme, jakým způsobem se posune i třeba to, to zašifrování třeba těch hashů nebo takhle. Jakože, bojím se, aby ty NFTčka na to v časem nedoplatili no. trošku. A právě, že tak je zajímavý vidět jako pohled člověka, který založil kryptoměnu, že jakoby nadává na NFT, hmm. chápeš? Jako je to zajímavý to vidět, že prostě i on sám říká, že hele, já jsem to pro tohle to vůbec nevytvořil, víš co? Jakože a, a, a disí to, že mu to přijde jako blbost. Prostě tak něco na tom kámo bude. Prostě jako. Zároveň ty říkám, to, ne? nechci furt jako disit tady NFT, protože přesně mají i dobrý usage. Tady ty přístupy mi třeba přijdou super. Jo, ale prostě v pořádkám si stojím za tím, mm. že mi přijde ridiculous to, že lidi platí jakoby miliony dolarů za kámo PNGčka. Matěj, Matěj, no, no... Samozřejmě platí za ty, já vím, že oni platí za to vlastnictví, ale pořád mi to přijde ridiculous Ma... prostě. No, Matěj Notorious NFT hater. Dobrá. To... Prostě mě to lidsky přijde blbost. Já... Ne, pojď. Já jsem tady vysvětloval. No Oldschoolovej. Prostě jako... Sto... Ne, old Já prostě, kámo, nepotřebuju mít majetek. Chápeš, to je to. Nejsem majetkový člověk. Hmm? Prostě lidi, co si nakupují NFT, jsou majetkový lidi. Protože, kámo, kdo hmm. by zaplatil, kámo, miliony dolarů, ne, to chápu. Za kámo, to za to, je... že jsou jediný na, na světě, kdo vlastní tuhle postavičku. A tak chápeš, chápe, to je to stejné, jako když si někdo kupuje drahé oblečení, drahé věci. No však je jo, to nějaký no si nějaký status. No, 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 jasný, no, jasný. A tak jako chápu, že ty se k tomu nedokážeš jako. No, já to prostě nechápu. Nedokážeš jako to na navnímat, no. Je a to prostě přijde do prostě... To to chodím v těch jadrán, hodinách. Tak mi dej své brýle, ty nepotřebuješ majetek. Díky. Dobrý. To bude rychlejší, tak ty telefon. No to ti nedám. Řík, to nemá žádný to. Ne, to nejsou dioptrie. Pustý, to jsou jenom, aby vypadalo chytře. Já ti určitě ne... jak dement, ale. Trošku, no. No. Ještě s tou čepkou, vole. Nemoj, jdi v pohodě, necháme si to takhle chvilku, jedem dál. Když máme pořádnou povádku, no tak vypadáš. Ty to... <laughs> <Okay. laughs> tak... <clears throat> jo, no, to nevím, jestli bych, jestli bych to zkou... bych zkusil. To bych podle mě kámo. Kámo, Mm. Jenom pro Spotify. To bylo lepší tvár, no, by to chtělo. Pro Spotify users, uh, teď jsem právě ukradl Matějovi známé brýle, který má na naší profilovce a asi se týmu shodneme že mi moc nesednou. No nevadí, jedeme dál. Děkuji. Když už jsme u... Vlastně teď udělám krásný oslý mustek na to. No, <laughs> opět. Když, když už jsme u toho vlastně, jak v dnešní době můžeš vlastnit virtuální věci ve vysoké hodnotě, tak jeden CSGO hráč, mám také pocit, se jmenoval, se Zuris. Zuris, je to tak? Tak. tak? přišel o, na nějakou chvíli. Ne přišel už, no, jako na už to zpátky. O svůj CSGO účet, kde měl skiny v hodnotě 300 tisíc. Je to tak, je to tak. A víš vůbec, jak to bylo? Jak to, to, to stalo někdo se to, stalo se to. Nebo s tým, jestli mu to zabavil? Ne, ne, stalo se to na turnaji, já to tam teda ještě objasním, stalo se to na posledním turnaji od PlayZonu, bylo to Mečer Bratislava 2022 takže to bylo v Bratislavě, to asi všem došlo už. A přímo vlastně živě v... v Bratislavě přímo živě v skupinovém souboji, kde vlastně bojovali o to, jestli postoupí do playoff, nebo jestli pojedou domů tak uprostřed druhé mapy vlastně, já jsem to viděl živě, já jsem to viděl živě, já jsem na ten turnaj koukal, tak přímo v živém přenosu se mu prostě, uh, se mu prostě vypla s tím, že nemá, jakoby, se ho to odpojilo ze serveru, s tím, že není přihlášený do týmu, tak se šel kouknout do Steamu, co se děje a zjistil, že prostě ho někdo odhlásil. Takže šel na mail, že, nebo zkusil se přihlásit z dobu, nešlo mu to, protože měl změněný už heslo hmm. v tu dobu. Tak sešel kouknout na mail a mu do mailu totiž ani nepřišlo nic, jako že by, že by, se, něco změnilo, že by nebo... se něco změnilo nebo tak, takže jakoby, on byl jako zmatený z toho, co se děje. Pak mu došlo, že jestli někdo se mu heknul i do mailu, tak mu ty zprávy mohl smazat. Hmm. Jo, teďka zjistil asi přes frendy, že, že mu i někdo ten určitě jako přejmenoval. A oni aby, protože ty máš, Steam má jednu jako takovou dobrou, ale špatnou věc, protože ty vlastně, když se přihlašuješ a máš v telefonu jejich apku, tak máš takzvaný Steam Guard, jo, jo. kdy ty, když se to je to jakoby double verification, prostě klasický. Klasika, no. Takže, uh, ty máš vlastně, že se přihlásíš, pak ti přijde do té apky kód, ten tam zadáš, přihlásíš se. Uh, nějakým způsobem, Tohle stop, nechápu, jak to je možný, ale stop, i tohle, tohle ne, ne, jde ještě furt obejít, že se mu to netrignulo. Jde ten Steam Guard jakoby obejít. A ten Steam Guard ale potřebuješ i ve chvíli, nebo potřebuješ přes telefon potvrzovat, když máš ten Steam Guard zaplej, hmm. tak potřebuješ přes telefon potvrzovat, když chceš. Něco, ne? ne, když chceš poslat ty skiny právě. A oni, aby mohli ty skiny poslat bez toho Steam Guardu, tak potřebovali ten Steam Guard vypnout. Jenomže když Steam Guard vypneš, tak dostaneš trade ban na 7 dní, takže nemůžeš 7 dní tradeovat skiny. Takže Zuris měl jediný štěstí, že oni takhle tak dostali ten ban a měli 7 dní na to, než ty skiny, než on by hodně přišel. A pak měl druhý trošku štěstí, to, že vlastně on o tom, on napsal na support, ze sub, Steam support, klasicky nejhorší Nulová. support na světě. Takzvaně nulový support. A takzvaně nulový support, přesně tak. Jakože na Microsoftu ti aspoň řeknou, zkusili jste to vypnout a zapnout, na Steamu tě hmm. mají úplně jakoby někde, takže to bylo pro tebe, mami, už se snažím domluvit prostě. A... <laughs> Borůvka, přesně Kdyby to slyšela tady před zapnutím kamery, <laughs> no, to hele, však podcastu, však. Mamka mi řekla, že se mám v určitých situacích uvědomit, kdy si to můžu dovolit a kde ne. Lukáš, uh -huh. je to Jo, jakože snič. A ah, to jsem neslyšel dlouho. Hmm. To Já jsem to, taky těž... Ne... No. Uh, starý už, kam. Tak nám to, tak no. to proletělo. No, takhle. Fuu, fuu. No, takže, každopádně já bych se nebo, vrátil Nebo bych mohl říct, volal rok 2017 Vašku a chce ten vtip zpátky. <laughs> Let's go, nice. Dobrý, uh, jedem, jedem, to není diskriminace kamen, to nebylo prostě moc dobrý. Je. Tak, uh, každopádně, kde jsem to skončil? Jo, takže on měl potom hodně štěstí v tom, že vlastně on psal na Twitter. No. Na Twitteru ho všimnil, na ne? Twitteru ho, uh, retweetnul Guardian, což je slovenský hráč, který hrál i jo, za třeba vem, vem. Face a tak. A Guardian na Twitteru ještě sleduje Smuja, což je anglický hráč, který se taky dost jako věnuje na scéně. Takže ti dva mu to retweetnuli a pořád tam označovali CSGO oficiální účet na Twitteru a ten účet mu na Twitteru, to ti CS ti mu napsal, ať jim napíše zprávu. On jim napsal, co jak, Dru na druhý nezum. den měl účet zpátky. Dostal ten účet zpátky, jsem to tu pátý nebo šestý den Fuh. vypršení toho banu, takže měl fakt štěstí, že mu to jako o den nebo o dva prostě vyšlo a skin v hodnotě 300 tisíc mu vrátili zpátky. No. Nechápu, říkám, pořád nechápu, jak je v dnešní době je možný, že ty hekři můžou obejít ten Steam Guard. No, mě se tady s tím vlastně jako s Kemováním, co se týče Steamu, tak pojď, jaký je jeden jako příběh. Jakože někdo mě neoskemoval vloženě o nějaký, nějaký velký jako sumy. Někoho jsi ale... oskemoval ty? No já jsem taky někoho neoskemoval, ale koupil jsem se jednou na, na jedné externí stránce účet kvůli CSK, protože prostě na CSK mám docela velký rank a někteří mi přátelé mají hodně nízký rank. Co to neflexy. <laughs> to není flex. Tak jsem si říkal, že já bych jako by si s něma vůbec mohl zahrát, tak si, že si koupím prostě účet nižšího ranku a že prostě budu hrát z toho nižšího ranku, že je trošku i pod tám a tak. Tak jsem si koupil teda jakoby smurfa, nějaký prostě účet a e, na nějaký externí stránce. Dostal jsem prostě, zaplatil jsem moje kreditkou, všechno vypadalo legit, dostal jsem prostě a dostal jsem do objednávky, do, jako faktuře, jsem dostal prostě login na Steam a login na e-mail, ke kterému to bylo přiřazené. Lognul jsem se na Steam, změnil jsem si e-mail, všechno jsem si potvrdil skrz ten jakoby, mail, který jsem dostal. Přelognul jsem si to na svůj mail, všechno safe. A ten účet jsem měl asi rok. Hrál jsem tam s felákama, trošku jsem ten účet jakoby, dostal na vyšší rang. E, trošku jako klasický gambler, každou bednu, kterou jsem dostal ze hry, jsem otevřel, takže jsem si tam linknul svůj PayPal prostě. A Uh, a to. A nakoupil jsem tam vždycky klíče a padnul mi tam jakoby třeba skin za 80 euro, ten jsem si naštěstí stihl třevíc na svůj Jambler main Jo, Takže jakoby tam no, když jsi sám si koupuješ jediný, digitální asety. Jediný štěstí, ale to vidím v té hře, to družím, koupím si to druží, prostě, no, půjde, já. <laughs> <laughs> no, jako je to pravda, ale jako já taky jsem proto říkal, že jsem to říkal, že tady jsem to říkal před podcastem, že mi přijde, že skiny ve hrách jsou trošku takové předchůdce, Jakoby NFT-ček, no. Ako jo. Akorát naštěstí od třeba Riot Her se s tím jako nějakým způsobem dá právě obchodovat mm. a tak. V Riot hře, jak si koupíš skin, tak vole s tím neuděláš nic, můžeš no. prodat jenom účet. Každopádně. Co já jsem si při koupi toho Steam účtu neuvědomil, je že Steam přímo v pravidlech má, že účet náleží člověku, který ten účet založil. Ou. Oh. Na čem se mnou vyjebal jako ten člověk, co mi ten účet jako prodal, Prostě ten člověk, ten uh, uh, po tom, co jsem tam jako, měl jsem tam skiny třeba v hodnotě 20 euro, jo, a měl jsem tam ten nějaký Ale je teda vidět že výšiná... nějaký skiny máš? Jo, můžeš. Uh -huh. Můžeš to zrušit, můžeš to jako skrýt, ale zároveň to můžeš být povolený. Jo, a mně to bylo jedno, byl to smurf, jakoby. Není to prostě můj main account, na který mám volal 800 her, hmm. víš co. Takže jsem to neřešil. A ten účet jsem z něčeho nic po, třeba roce se prostě nešlo lognout. Takže říkám, ty tak co je, víš co? Tak jsem napsal na support že mi ani nejde. Když jsem chtěl změnit heslo, tak mi to psalo. Mm. odešle vám potvrzovací kód na e-mail a byl tam úplně jiný e-mail. A já říkám, kámo. Kód kde? Ne, byl tam jako, že tam jo, je... jasně, ale... ty, dáš, ty zadáš, že chceš odeslat, jakoby, víš co, ty řekneš, jo, a on, on ti ty řekou, řekneš, nevím e heslo. Jo, pošleme e-mail na... Jo, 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 a tam byl úplně jiný e-mail, prostě já říkám, kámo. S chodou okolností ten idiot tam dal úplně stejný e-mail, jako ze kterým mi ten účet prodával. A na tom mailu furt bylo stejný nyslo, heslo, takže, takže já comeback. jsem se na ten účet dostal a říkám, ty vole, tak já mu to ukradnu zpátky, že no jenom, že na tom, to byl nějaký takový ten, jak máš třeba webmaily, když si koupíš u no, Vedosu, jo, no. vole, to, Vim. tak k němu ten webmail, tak to byl takovýhle webmail a ono to šlo, nešlo změnit přímo na tom účtě, jenom na nějakým prostě, jakoby, jenom skrz nějakýho admina, admina úplně někde, že jde vidět, že týpek na to má business, kámo, na ty účty prostě. Takže týpek si to prostě vrátil zpátky a jakoby dojebal mě jenom na tom, že tam prostě napsal ten originální e-mail, z který oni mu to prostě dali, mm. že on je originální vlastník. Takže s má tady to pravidlo, o kterým jsem nevěděl, takže vím, že už určitě si kupovat nebudu, protože prostě tak, tak že si radši založím novej, koupím si tam Prime status mm. a budu tam hrát prostě od znova, než abych dal prostě, teď abych dal 20 euro za účet, tak si dám radši těch 15 nebo 13, kolik je za ten Prime status a, ty, a prostě ro, to založím Prime status CS nebo kde? Jo, jo, Prime status CS je, že buď si to měl koupený předtím, než se to stalo free to play, anebo si to koupíš, je to takový speciální hmm. status, který jakoby, kterým ty zaplatíš, a říkáš, že jsi jako legit. Protože většinou, když jsou cheatři, tak oni si to nekoupí, ten prime hmm. status, že za to nedají peníze. A většinou, když nemáš ten prime status a hraješ proti těm non-prime lidem, tak tam většinou ze 70% proti tobě hrají cheatři. Hrají proti tobě i v těch prime zápasech, protože CSK je hmm. prostě broken a fakt nefunguje tak, jak má. Proto je lepší hrát prostě... Třeba na Faceitu, protože ti mají anti-cheat, no. ale na Faceitu jsou, zase hrajou retardě, takže to, kámo, ta hra ne, je prostě, ta hra je fakt, jako, dokud to nehraješ prostě s felákama a už jako for fun spíš, tak je to fakt, kámo, těžký, jako, tryhardit prostě, dokud nemáš part mm. jako, jo, to CS je fakt, hrát solo, bolest. Včera jsem to zrovna na streamu, mi to tam psal jeden týpek, že se snažil solo na Faceitu grandit jako level a že prostě je to, že to, a že je to jakoby bolest života a že se myslí, že se mu snížilo IQ už třeba od 40 vole a že je to prostě úplně prdele no. takže Uh, takže toť jakoby takovej skem, že týpek mě vle, ale jako cením ten patience, že třeba po roce si řekl, jo tak já si ten účet vezmu zpátky, no, jasně no, víš a já jediný, co jsem vlastně jako zmohl, tak je, že jsem přímo na tu stránku, kde jsem si ten účet koupil, tak jsem napsal jako na support, že hele, nechci refund nebo něco takového, jenom vám dávám vědět, že tady ten prodejce prostě mi po roce ten účet jakoby ukrad zpátky, protože s má tady tu polisy. A oni mi napsali, že to registrujou, že jim to napsalo už více do lidí a že ho jako zabanovali z té stránky. To je jediný, co se mohl udělat. Ale stránek, ale stránek, kde jakoby se nakupují tyhle účty, je milion, takže on bez takto voleskému je na milion dalších jako stránkách ale prostě jediný, na co jsem se fakt v té situaci zmohl, protože s tím prostě má daný pravidla, já jsem kokot, že jsem si ty pravidla nepřečet, že prostě nevím, že jakoby účet patří originálnímu vlastníkovi a mám smulu. Ale zase, ve výsledku mě to stálo kolik, třeba 50 euro, jakoby, hmm. že 20 euro jsem dal předtím za ten účet, 20 euro tam bylo ve skinech. Protočil? Jsem tam protočil. Tam tam protočil takže jakoby ve výsledku jsem na tom netratil. A říkám, jediný štěstí, že já jsem si ty dobrý skiny, který mi padly z těch bedem, poslal na hlavní účet. To bylo jediný moje štěstí, jakoby. jinak bych ztratil možná tak 200 euro. No, jakoby. Ale furt to není 300 tisíc, jakoby, víš co, jako, který malem ztratil jako tady, tady profi hráč. No. Takže, takže, tak, to bych řekl asi, že jako všechno k takovýhle jako kauzičce. No. Jakože, říkám, furt nechápu, že se to děje, s tím by si měl jako fakt spravit je Ale jak zabezpečovací systém. Cože? Mě že Steam a CS, že to je tak jako všeobecně rozbitý, že se na to tak jako v této části supportu mrdá prostě. No, já jsem slyšel už fakt nějaký rumor, mm. že by mělo teďka CS přejít na Souls 2 brzo. Fakt už jakože brzo což doufám, protože už by to fakt chtělo nějaký major update. Už ta hra začíná být hodně stejná, už mapy, které se tam přidávají, jsou na prd a ani nejdou jako do kompetitivního, že třeba když jsem se bavil ještě v DNI s CSKřema, hmm. když jsme se tak nějak bavili, když jsme jezdili na tak turnaje, to... tak jsme se třeba na jsem se třeba jich ptala, říkám, co si třeba myslíte, že by té hře prospělo jako za změnu? A většina z nich se shodla na tom, že mapy prostě. Hmm. Že jakoby gameplay už je tak dobře jakoby stanovený a už se jenom vždycky fixují, jakože se nervne nebo bafne nějaká jo, ma, zbraň. Věc, no, ne. takže se jakoby jenom nerfují nebo bafují zbraně, takže vždycky jsou takový období, kde se používají nějaký zbraně víc, některý mí. Ale jakoby víceméně ta hra už je gameplayově tak vyvážená, že jediný, co to potřebuje, jsou prostě nový mapy a nový map půl a prostě vyvážený prostě dobře mapy. No. Že oni tam vždycky během těch sezon dávají takový sračka mapy, že prostě jakoby. Uh, že to je nejhorší, že tam ty mapy jsou nepoužitelné. Ale večinou. Gamble na skiny funguje furt. No Gamble, no jasný, skiny pořád, no. Tak to protože jsou lidi, kteří se těmi vyloženě živí, no. Lidi, kteří prostě ví, se no. živí tím, že přeprodávají skiny. Jsem taky pod pár takových lidí, třeba Exot. Zase, že si přišel za mnou na stream týpek. A, a začali jsme nějak kecat a pak jsme šli s ním hrát komper a on nám tam hazel vipo, který kámo stojí třeba jakoby 300 tisíc. tady má týpek v 300 tisíc invent a on mi hodil AVP, který stojí 300, 300 tisíc, víš co. Takže, jakoby... Jo, s ním zrnou, když ti ho hodil. <laughs> <laughs> já to já... Já... <laughs> No, takže... Ne když by hodám, to či, tak fungovalo. Tak to tak srandou udělám. Řekl <laughs> pohodička úplně. No takže teď asi k té kauze, jakože já, jsem to, já o tom vím, že jo, samozřejmě, jakož to sleduju tu scénu a říkám, viděl jsem to v přímém přenosu a pak jsem ještě četl a sám jsem si právě procházel jako Zurisovo Twitter okolo tohohle a koukal jsem na to, jak je ta situace, takže Nepříjím, právě, ne? že zrovna předevčírem psal na Twitter, že děkuje tomu Guardianovi a tomu Smujovi, že to dostal zpátky ten účet a ty vole, jako Nedokázal si, nedokážu si představit, co bych si dělal, kdybych, to, kdybych, jako já ztratil ty těch. Jako já všeobecně... Ty, přece nejsi ten majetkový člověk, takže by ti to bylo jedno. To asi ne, kam. <laughs> Ale tak z toho důvodu nemám jakoby by do 300 tisíc na určitě, že jo. Protože, protože vím, že to, vím, že se to může... Teď aspoň je to takový dobrý warning no, pro lidi, že víš, že se to může stát a že... Ne. Že prostě, vole, sejfujte si ty účty, no, prostě co nejvíc double, to check jde. Myslím, double check všude. a měnit hesla prostě, mě... no. Nemít, nemít, hesla stejný, nemít hesla stejný, prostě víc jak rok mi přijde. Tak to kámo mám já extrémně no. a měl bych si zabezpečit své No, jakože aspoň jednou za rok bych si ty hesla všude změnil, protože v dnešním světě prostě někde kliknete špatně na stránku, špatně na stránku a máte v kompu ten, jak se tomu říká, program, který tě by kopíruje hmm. klávesnici. A jakmile týpek vidí, že někde vypisuješ login, tak ti prostě vezme heslo, proda ho na dark webu hmm. prostě a čus, víš co. A, se. a, kámo, a vezeš se. A už, to, už je tvoje heslo v nějakých databázích všude, jo? Hmm. Nebo někde se líkne nějaká databáze, viděli jsme to, PlayStationu se to stalo, jo? X, Přežil jsem. X takovýchhle jakoby firmám se to stalo, jo, prostě. prostě. Jo, já když bych si změnil podle mě heslo teď po té strašně dlouhé době, tak bych asi zabezpečili ten, svů, i svoje účty sám před sebou, takže že bych se tam nedostal. Já mám všechno jakoby v, v Apple klíčence, no. Kdyby se někdo dostal do mojí klíčenky, tak jsem nahranej. A to se také myslím stalo, ne? Už, že se někdo dostal do těch Nevím, do Apple... klíčenky, to nevím. Ne, ne, do ale... klíčenky, ale do jako Apple databáze hesel, že se dostal no, někdo, myslím, Apple, už Apple taky. má, Apple má jeden z nejpromakanějších bezpečnostních systémů na všechno. To je to samé, a třeba Počkej, proč je lepší, nebo takhle, proč? Je kolikrát lepší Google, Apple Pay než Google Pay, je v tom, že uh, Apple Pay si myslím tvoří tu každou tra transakci solo a, a pak zmizí po nějaký době. Já nevím, jak je to přesně, ale počkej, Apple Pay Security, to mě zajímá. Apple Pay Security versus Google. To bych tady taky rozebral, když už jsme u toho. No jako by takhle, primárně bych nikomu nedoporučoval si uložovat te, ukládat hesla, když už jsme u toho. Je určitě jenom to si do nějakých zabezpečovaných programů, určitě bych je neměl někde napsaný to, jenom, jen tak. security systém, tady to mám. Tady to mám. Tak to nenajdu, pardon. 2022 Dispatch with Apple Data Leak, steps you can take. No nějaký hesla 2021, tady vidím články 2022, jako 2022 league? Apple Leak. League. Da, Apple Data Leak March 2022, i v březnu teďka dokonce se něco líklo. Yes. Ale ono si očividně vždycky líkno jenom nějaké jako kousky a vypadá to, že ti ten iPhone vždycky napíše, hmm. že, jakoby, že vypadá to, že tvoje heslo bylo v nějaké databázi kompromisnuto, to. prozrazeno. Jsem idiot, tak to, kámo, počešťuju ty anglické výrazy. No. Omlouvám se všem lidem za to, jsem idiot. Omlouvám se celému lidstvu. Je to tak. A kámo, dneska jsem dostal e-mail, feedback od klienta, který napsal, že no já jsem na to koukal, já mám teďka toho nejnovějšího meka a napsal Meka m e k -a. Ochu, oh. řekněte mi dě... prosím, že nejsem jediný člověk v této místnosti, který mu to vyhořeli oči z toho, když jsem to viděl. Ne, tam aspoň to C. Ale to, k, to, je, to je prostě Právě, to je extrém, jakože, když už tam je to Ečko místo toho Ačka a je tam pak C, tak je jako v pohodě. Ale kam, když napíšeš místo CK Ty Jmenovýho Meka, Maka. Chápeš, protože na něm Maka. <laughs> jak se jenom omluvil, to promiň, kámo, instantně, to bylo nejrychlejší proměň za joke, který jo, jsem dostal ne, tebe. Jo, ne, já ten. jsem, prosím, se hodně omluvám za joke, Jakože, prosím, i v kanclu jsem se tak nějak jako teď omoťukal a začínají ty joke vyplývat víc, než bych chtěl je občas, <laughs> protože je spoustu příležitostí, za co se vedle mě, už mě to, to nesnáší, takže... <laughs> ne, ono to je dobrý, ale nebo takhle, někdy jsou ty joky lepší a někdy jsou horší. No jasně, prostě. jo, někdy, nikdy. někdy. se to hodí, někde ne. No, takže jakoby, uh, takže co jsme chtěli tím říct, prostě, nevím, měnit si hesla, mít to možná hmm. fakt nějaké těch hodně zabezpečených, jako těch, ale i tak si myslím, že prostě, já chápu, že ne všichni lidi na to mají paměť, ono mně se to jednoduše říká, protože já si fakt, kam mám třeba, ono buď je dobrý, když si člověk vymyslí nějaký systém, hmm. jakože třeba... Uh, Upravu, nějaké taky... věci podle platformy. No, že upravuješ nějaké věci podle no, té platformy, platformy, podle toho třeba, jak se ta platforma jmenuje, na který písmeno začíná tak. To je třeba cesta. A nebo lidi, si to pamatují, tak si to pamatují. No, já mám heslo, který nevyplývá vůbec, který se mi, který se mi někde na nějaké platformě dalo, že se mi tam jako random vygenerovalo, hmm. že tam bylo takový to, že vygenerovali jsme vám heslo, jestli chcete, tak si ho změňte, jestli ne, tak ne. Hmm. A jedna platforma mi takhle vygenerovala heslo, to já jsem vzal, Dal jsem si ho na všechny stránky, nebo na většinu jakoby, a potom na jiných stránkách, když jsem jakoby chtěl mít trošku jinak už to heslo, tak jsem ho pozměnil měnil pomocí toho, že jsem změnil v tom heslo jakoby něco. Víš co, a tohle jsem začal no, používat. A teď mám, všude, teď mám všude tady tu jakoby sérii hesel prostě podle toho jednoho vygenerovaného, že jsem to začal jako nějak uspůsobovat. Dobrý. A pamatuju si to. Já všeobecně ale jakoby to se mě jednoduše říká, protože já si prostě pamatuju série čísel a hesel, které jdou po sobě a které často píšu. Já jsem pětkrát napsal svoje číslo, účtu někde a pamatuju si na spaměť. Číslo kreditky. Číslo účtu, ne číslo kreditky si pamatuju. Já si pamatuju kreditku, číslo účtu, já všechno jako by na spaměť. je dobrý. A nevím, jestli je dobrý to takhle říkat veřejně, nebo no, pak ne, někdo ze mě jednoduše vymlátí, ale jako by. Pak někdo sváže a bude tě mučit. A ty si pamatuješ, že jsi to říkal. <laughs> tak to, tak tak je jedno, vle, tak tě vymlátí, abys mu otevřel telefon a ukázal mu to. to no. mm. <laughs> že to bude ne, mířit ganou, tak... tak to, to, já mám jako velmi méně komplikovaný způsob, já jsem prostě si když uh, jsem začínal s kompama prostě někde na základce jako všichni, tak jsem si vymyslel nějaký heslo, který byl jsem trapný. A časem jsem to udělal jenom tak, že jsem si ho přiložil do angličtiny to heslo, přidal k němu nějaký čísla a pak jsem vlastně s Playstationem jsem si vymyslel ještě jedno heslo, kde teď prostě mám různě jinou velikost písma a protože jsem to heslo samozřejmě několikrát skurvil, konkrétně na <laughs> Na Apple ID, takže tam, tím, že jsem to tolikrát jakoby, uh, neúspěšně zadal, a pak jsem ho, ten, ten je nejhorší, když se ti stane. Když ty zadáváš to svoje heslo a ukazuje se, heslo prostě neplatí, heslo neplatí, prostě. A, a ty, a ty to, víš, že to je to ty, heslo? Ty, no ty víš, že to je to heslo, ale ty si to zresetuješ a napíšeš ti to tam, de, de, dejte nové heslo, ty ho tam napíšeš znova v domění, že to nejde a on ti to napíše, tohle heslo už používat. a já, kámo, to není pravda, <laughs> no, to není možné. Teď jsem ho zadával šestkrát. a poslední, když ho zadám jako nový heslo, tak mi ukazuje, že ho používám, no tak to je úplně, úplně nerv, nervím. takže jsem ho musel trošku jako updatovat a z toho vznikla pak jako update na nějaký další platformy. Ale pak jako, když má taky tři, čtyři hesel, tak jsem občas si to jako spletu. Ale jak říkám, mám to všechno. Ale v... tak pak zkoušíš Mám to, no. mám to jenom v klíčence. Ale nejhoří ne... jsou, když jsme to přihlašovali, kámo, Nejhoří jsou Google, Google Captcha proti, já jsem si tam jmenuje, Captcha jmenuje se Capture proti robot, jakože ověřte, že nejsi robot. Ověřte, že nejsi robot. Třikrát označ semafor třikrát označ prostě, dokud na obrázku nejsou auta. To verifikace. Já vím, co myslíš. No, kamo. To je nejtěžší věc, já to nikdy nezvládám. Fakt? No, protože mně přijde, že jakoby... Tam je ten semafor. Na tím nesmíš přemýšlet. Semafor, ale, ale, je trošku napojený ještě na tohle, takže ne, já ho označím prostě v poličko víc omylem. A nebo LinkedIn má o, o, označ figurku, která míří nahoru. Jenom, která je natočená nahoru. No. Kámo tam jsou třeba čtyři. No, tam A mě teďka ho, vyskočilo. Ne, takže občas, občas mi se stane, že já se nepřihlásím na LinkedIn, protože při osmém pokusu, kdy si to furt stěžuje a stěžuje, to prostě nezvládnu, nepřihlásím se tam, v seru na to. Nepotřebuji na to. <laughs> Nevím, LinkedIn. mě to někde přišlo těžký. Mně spíš přišlo teďka ty zajímavé, že už se jsou, jakoby, že, jo, že prvotně byly, že úplně přijdeme, že taky ty první kapče byly, že tam bylo napsaný hmm nějaký prostě... To. O, jo, že jsem měl obsat. To to pak, vždycky. to pak, jo, jo, to pak se zjistilo, že vole, to pak roboti dokážou hmm. přečíst a že to jako je easy, takže na no to se vykašleli. A začali dělat právě tady ty obrázky. A nebo teďka jsem narazil na kapču, že je tam nějaký třeba zvíře, který je otočený a že otoč no, to, to no. aby to stálo směrem No, dolů. kámo, ne, nezvládám to. Na, na jsem měl kámo, a, ale, a nejhorší, je, že ty, ty posereš, tak ti přibědeš, že to musíš dělat dvakrát za sebou. A když to posledeš znova, tak třikrát. Takže já jsem to také na osmém políčku na LinkedInu a pak jsem to poslal u toho posledního kamu. Odlásil jsem se instantně, prostě tam že to seru. Nepotřebuju tam jít. Tak to nemůže otočit kam pana, aby kam dolů. A tak tam byly, který byl úplně hrozně stejný, který mířili jako v obě dolů. Já jsem řekl jako 50% to samozřejmě u mě ne, 50%. Ne, protože kámo. Já to vždycky overtinkovat. Můžeš to prostě poslat, kámo. Můžeš prostě dát a na první dobrou, kámo, co ti přijde, vole, tak to musíš dát. Ne, LinkedIn má prostě nejdebilnější kapču tady v tomhle, já prostě kolikrát jsem to udělal, že jsem prostě Já jsem teďka asi... narazil ještě na úplně novou kapču, kterou jsem nikdy jinde neviděl, a nevím na čem to bylo, ale byla to kapča, kde se musel, uh, byly tam kostky, šest hmm. obrázků s kostkama a bylo tam, uh, dej počet, dej, dej kostky, jako by dej uh, označ obrázek, na kterých kostky vedle sebe dávají součet, ale nevím, osm tak to bylo v pohodě. To jsem jakoby, samozřejmě, já nevím, já jsem s kapčou někdy problém neměl. Hmm. Nezdílím s tebou tady ten jakoby, problém. No já. já jsem naopak, mi přijde kapča, že to vždycky mám na první dobrou. Takže já jsem safe. Já to uvrtinku, pak se nemůžu přihlásit. No, tam musíš prostě a, střelit první A kámo. spadnu prostě do hroznýho, hrozný frustrace a pak jsem v lupus, Takhle Mně vlastně. přijde, že ta kapča počítá s nějakým naopak kámo, s nějakým procentem jakoby failu a jakmile se to snaží být moc dokonalý, tak si myslí, že se to jsi robot. Hmm. Mám takovou teorii, že právě, že vždycky přesně tady ty obrázky, jak ty říkáš, že tam je z milimetru kámo ten semafor, hmm. tak já přesně tady na ty neklikám a vždycky těm projdu. Hmm. Tak já na ně klikám. A <laughs> prostě prostě Lukáš, Lukáš versus Kapča 0,1. Jo, jo, no, to, víc, bylo třeba 10. No. Třiha, no. jsem asi robot, nebo já nevím. <laughs> já si říkám, am, am, I the robot? <laughs> yes. Kámo. Total. Takže to si jako říkám trošku, že považoval jsem si vždycky za technologicky zdatného člověka, ale prostě jak jde čas dál a já už se to tomu tolik nevěnuju. Už Ne ani, ne, prostě tím, <laughs> že na to nevěnuju pozornost prostě, víš. Hm? Některý technolo technologický věc mi prostě Já umířejmě. jsem to nedávno říkal kamarádovi, shoutout Jan Demel, a uh, byl jsem s tím teďka na obědě nedávno, tak uh, jsme tam přesně tady to řešili, že jsem mu říkal, že my máme pořád jako Facebookovou třídní skupinu, tak mm. který občas někdo jako něco pošle a jako tam kromě nějakých věcí uh, seriózních, který jsme třeba teďka zjistili nedávno, že nám umřela jedna učitelka RIP, tak uh, prostě. Uh, tam posílají prostě pořád nějaký IT jako věci, víš co, že třeba hmm. nějaký programatorský joke a tak, kámo, už to vůbec, kámo, já to ani už nereaguju, protože já už to nechápu prostě, jako tam je nejhorší, že oni tam fakt pošlou nějaký programatorský joke a já už jsem z toho vypad a fakt to vůbec hmm. neřeším, prostě řeším, že jo, teďka spíš ty softwareovější věci a, a celkově, jakoby počítač spíš řeším z té jako stránky, že tam jako řeším programy a jako softwarové věci a už vůbec neřeším prostě programování a nějaký psaní nějakého kódu, tak jsem z toho úplně vypadl a už jsem úplně mimo. Chápu, no. no, jsem jak prostě je, prostě úplně mimo. Ale jako je že to, že se spíš někdo je aktivní v té skupině ze střední, to já mám úplně mrtvou. Jo, jo, by tam jakoby kluci tam občas, jakoby občas tam někdo, jako nějaký joky, že tam ještě postne, jakože reference na nějaký joky, který jsme měli mm. předtím a tak, takže je to dobrý. A, Jo, jo, byli jsme dobrý kolektiv. Jako Kolečně. my taky, ale prostě jakmile po maturitě se to rozprsklo, tak to Jako není to, že bychom bych se tam psali, jak se máte a tak. To ale, ne, ale jako vždycky to aktivní, občas, no. občas, někdo, za, za, jako, ale to není jakože že aktivní kámo, to je, že třeba jednou za týden, jednou za dva, jednou to za je dva furt týdny aktivní. Oproti mojí skupině, která umřela podle mě tak hodinu potom, co jsme odmaturovali všichni. <laughs> <laughs> OK, ale, tak to ale, chápu. Ale naší, to jsme neměli. Jo. <laughs> No, nebo když jí nemáš jako vůbec. <laughs> my jsme se tam to, že my jsme se v té skupině, jako ještě, jak jsem ti říkal, že jsme chodili na ty vlastně plesy, se tam potkávat. To jsem říkal, myslím, v osmičce, mm. jsem to říkal, myslím. Tak o... tam jsme se vždycky domluvali na ty, na ty plesy, když jsme chodili a tak. No, no tyť, takže... to mi taky dokud prostě to bylo uh, aktuální. Je to tak. Teď už ne, co, co mě jako když jsme u těch plesů, tak se mě rozladilo, že brácha neměl maturitní ples, kámo. Teď motoruje brácha a rovno já tím na další téma, který mám s tím spojený. Ale můj brácha teď maturuje. šaurou tonda. Uh, a co prostě se stalo je, že maturiták se domluvil, že když ještě covid byl ve velký téma, prostě bylo to, byli měli jsme hodně případů v té země a všechno bylo takový nejistý, že školy si to bukovali a na Trivisu, to ta střední, kam jsem chodil i já, tak se rozmohlo, že když vlastně si bukneš a uh, tu, oni že měli mít, když si bukneš dopředu a pak se zruší kvůli covidu, tak prostě by si mohl přijít o nějaký prachy. Dejme tomu, že oni se na to skládali, že by každý student měl třeba jako, že by přišlo o dvojku. A pak se udělalo hlasování teda, že doba je nejistá, zruší se teda maturitní ples. A udělali mají referendum o tom ve škole a normálně se domluvili, že ho zrušili. Takže půlka jako lidi naštvaná, že neměl maturitní ples. A moje máma byla úplně z toho jako fakt taky naštvaná, že prostě nemůže jít na bráchu v maturitní ples. Což jako by maturitní ples je považovaný, jako že to je docela jako a, velká součást toho mladého pubertálního života, protože máš maturiták prostě. Takže tady že v té kultuře je to takhle braný. A mě to jako taky naštvalo, protože ne, mě, mě, mě má after party, kámo. Prostě a je, je to takový jako, Přišlo podle mě brácha je o ten docela zážitek, jako já jsem měl taky, měl jako měl na trevisu, byl to hustý zážitek, jako v pohodě, poprv některý, hrozně, hrozně to říkal D, kámo, že se úplně klasicky dý, říkal, že maturiťák je pro některý lidi highlight života, což tak je, mně to taky přijde, uhum. že to jsou ty lidi, kteří pak mají přesně navždy profilovku z maturiťáku, <laughs> tam to pak vidíš. A že pro některé je to highlight života, protože je to poprvé, co vlastně je o všechna attention jenom na ně a pak už nikdy se o ně nikdo nezajímá. Je to trošku hard, ale je to pravda, že je to hodně, víš, že to některý lidi, kteří to pak prostě, nevím, vzda, nevzdají se životem, ale prostě víš co. Znáš některý lidi, kteří pak míří jako... Pak, buchy. pak máš oslavě na rozek třeba, svatbu kámo. Ale pro některý lidi to je prostě přesně ten highlight, že se cítí jako stará se strašně pro, jako na dlouhou dobu. Jako v tom mladém životě asi no. no. Asi a jako by no. i potom mě to důležité, je to takový symbolicky uzavřený tý střední, je to maturiťák, je to nějakou tradici, to má. Jako já si maturiťák pamatuju, jako že, co, jako takhle, co, co mi přišel highlight jako maturiťáku, jako plesu, tak bylo, když se pouštěl to video. To mi přijde takový, že jak tvoříte to video, protože já jsem speciálně, já jsem, já jsem speciálně. No u nás prostě to bylo. U nás to, no u nás to bylo tak, že se, tím, jak jsme byli asi IT škola, nevím, tak se půlnočky nedělali, ale dělali se videa, matoucí. A při to, prostě... Se to, to, hodně sedí k IT škole, při... že, že netancuješ, neděláš žádnou školu, že si prostě uděláš nerdský video. Jo, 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 jo přesně. A kámo, to, že moje video bylo hodně nerdský, vole. Hmm. Hlavně bylo dlouhý, jak jdeme. <laughs> Oni všichni třeba, dělejte to tak na 10, 12 minut max, max, většinou do 8, do 7. A já kámo, 18 minutový video. Tyba, a co tam jako dělal? to bylo? Já vám to pustím někdy. Jdeme to prostě, má to tam nějakou, jako, má to nějakou storyline, zároveň je ta storyline mm. úplně špatně, že to vůbec jakoby, nedávalo nakonec smysl, že bychom mm. si vymysleli nějaký scény, které mm. pak na konci vůbec jakoby, nedávalo to smysl, jak to navazovalo na sebe, ale bylo to prostě o nás pro nás, mm. respektive... Uh, O nás, pro nás, ale vlastně ode mě, protože jsem 90% toho no, videa já klasicky. klasicky. Ho, <laughs> oh, let's go! No, a. <laughs> takže to mi přišel highlight, a zároveň mm. mi přišel highlight, to, ale, to si ale myslím, že už je i. Jak se jmenuje ještě to, kde ti dávají ty šerpy? Předávají. Teď je ještě jedna taková akce, která je před maturitákem vždycky. My jsme to měli v maturitáku, ty ne šerpy maturant. Jo, to taky, ale máš ještě... Ne, počkej. No to máš prváku, jako stuškování. A no to je v prváku, tak, jak no. když jak jdeš na střední. To je v prváku, když nastupuješ na tu střední. Ne, tak my jsme stuškovák mělo ve čtvrtáku. Tak to je dost divný. My taky. My jsme měli stuškovák to ve čtvrtáku a neměli jsme maturitní ples vůbec. My jsme měli stuškovák ve čtvrtáku, já jsem na něm nebyl, protože jsem zrovna byl v Číně. Aha. A pak jsme měli maturák. Takže stuškovák byl někdy podle mě říjen, li... ne, říjen, listopad, Zajímavý. byl, byl jsme měli právě Uh, ten stuž, to stužkování jsme měli v prváku na maturitním plese těch čtvrtáků, že? A, přijímáš nový ne. lidi na tu školu a loučíš se s těma starýma, takže nejdřív je stužkování, den, den, a, den, tak den, pak to jede maturitáci, co a každý škole je no. že tam to stužkování, já nevím, tak asi na té škole, to, to, asi na škole tak, to, stužkování nebylo braný, jako, že to je jako ne. přijímání studentů, ale že to je jako, že já nevím, no. Prostě Stuškovák, ale byl... Prácha mi to říkal se, teď i takhle, že, že šel seš... na maturiťák a říkal, no, no, my jdeme až potom, bude prváky tam Stuškovák a tam má pak maturiťák. No, no jasný. Tak stuškovák tam u nás bylo, hmm. že se prostě šlo jenom vole ožrat vole z učitelama. Mm -hmm. Ale já, jelikož jsem na stuškováku nebyl, tak pro mě maturiták mm -hmm. bylo to, kde jsem se šel ožrat s učitelama. Jo, a jasný, kde jasný. jsem šel vole s učitelama dávat vole panáky a být víc víš. Co? Aha, to, takže to, co jasný to, jasný to byl pro mě jakoby, pro mě byl maturiták jako highlight toho, že pro, protože my kámo, už jsme prostě ve třiku chodili. Ve třeďáku se slavili ne prostě všech kámo. Jasný, 90% taky. prostě třídy se slavili ve tři osmnáctiny, takže tam jsme všichni šli na jebat, takže to, že jsme se šli ze třídu najebat, nebylo nic nového. ale... Já jsem chodil od prváku nelegálně. No, já jsem, ne, na to, já jsem byl alkoholik až od, od 18. Já je, jsem já mám 18. pak story, jak jsem zdravil před policajtama, klidně. Cože? Že mám pak story, jak jsem jako 16 ty Lukáš zdravil před, <laughs> před policajtama lesem. <laughs> ty vole. No, takže jako to, hmm. jako jo. Můžu dát na jako, že dát. je, to, je, to, je, to, dobrá myšlenka. Je to dobrá myšlenka toho jako uh, toho, toho jako, jakože chápu to, zároveň mně nepřijde, že by to bylo zase tak jako highlight. Já jsem spíš byl vystresovaný z toho, že byl highlight na mě. No, tak to na jsem klasicky, ale... klasicky, ale jakoby... by kdyby to měl formou videa, já jsem měl půlnočku, že jsme, měli jsme prostě sestavený různý choreografie a moje choreografie začínala tak, že, se, že jsem skákal parakotou přes kamaráda a měl jsem u toho overall pandy na sobě. Ještě na oblek, takže mi bylo strašný vedro. Já jsem totál třeba vyprankoval tím videem učitele, protože uprostřed toho videa se jakoby to video zasekne a jo. dostaneš blue bluescreen, jo. na kterým je samozřejmě totálně troll napsaný, všechny ty message jo, jo, a tak. Jo. Ale kam prostě jak to, by, to to video jelo a zdičoval, tu, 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 tu A ten učitel co to pouštěl, kámo, hm. tak úplně, úplně stál, pil si pivko a teďka slyšel, jak se to začalo gličovat, tak se úplně otočil a běžel k tomu notebooku. A já jenom, ha prank! <laughs> Úplně, ale to bylo jakoby součástí scénáře ja, toho videa, ale strašně mě pobavilo, že ani, já jsem to ani neplánoval, to bylo no, nejhorší, ještě. to se stalo situačně, protože já prostě v tu dobu jsem ještě nebyl takový jokester, že jsem moc jako neprankoval lidě tolik, no, tak, tak jak teď, <laughs> takže tak už jsem jokester, no, takže, tak no, takže jako by to bylo fun, no, to no. bylo fany. Dobře, a jenom ještě do toho, co jsem chtěl říct, že... Uh... Je to, je to takový trošku zklamání, by brácha teď jako chodí na maturitáky ostatních lidí, víš co, a je to takový jako divný, že byl, měl je kde on byl vyhlášený jako největší alkoholik a dostal tam, dostal tam helmu s dvouma plchovkama piva a musel to vypít na Takže s tom, s tom mi tak ukazovalo video. Ale když... Jako něco tam bylo, ale dokážeš si představit, že když chodí ještě hmm. k tomu na ty tě matury, těch ostatních, tak to asi mrzí no, nějakým způsobem určitě. Jo, tak jako, že to musí znam, jako... spíš to mrzí víc mám, než brácho, protože brácha, takový je věc jedno ale říkal, no, že to plesový období, že je těžký pro ně jako pro studenta, který si vydělává, že jo, pár, pár špů, a prostě teď chodí na ty plesy a yeah. <laughs> že jako tady ty plesové období jsou náročný, plus jako pak do školy chodí jako druhý, že ty plesy jsou někdy třeba v týdnu, že jo, a on furt má jako školu, prostě, že druhý den i do školy, no, crazy, jsme jako tak, <laughs> tak chodili, ale, ale, když už jsem vlastně začal mluvit o tom bráchovi, tak mám tady další téma. On mi říkal ještě před minulým podcastem, že můj, můj, brácha, já nevím, možná jsem to říkal, možná, já jsem si to spíš neříkal na podcastu, můj brácha je prostě sleepwalker, že když usne, tak je brutální náměsíčný. Už nám jednou odešel z bytu, odevíral v okna, když já jsem ještě vlastně bydlel doma a spolu jsme na Polandě, tak to, tak on hodně hrál CS, teď už tolik ne, ale spolu jsme v noci a on ležel a najednou se z něčeho nic ozvalo. Dělej kámo, sundej ho, střílej, střílej! A začal mi ruk, rukama mlátit do té na nahoře. Takže já jsem spal a najednou se zvalo. Ozvalo v noci, kámo, dělej, střílej! A začal se mnou hybat celá říkám, kámo, co se děje, ty vole? A pak mi došlo, že ten demen zase v noci hraje CS, jakoby ve spání hraje CS, že jo? A tady, tak jsem se probudil, držu povolen, prostě nehraje CS, spidál, pohoda. A jako stalo se to tak jako několikrát, nebo že jako ono v noci stane a Hej, co kam, jdeme, jdeme A já se jsem se probudil, co je, kam jdeme, kam jdeme A jako, krát se mi tohle jako stalo A dělá to do dneška Dělá to do dneška A ještě byli teď nedávno na výletě v Amstru A tam si losovali prostě a on říkal, já nemůžu spát na ty jedné palandě, co tam je nahoře, já se zabiju v noci Prostě já budu spát, vole, skočím a je, a je po mně hm, si prostě nejmenší brčka nebo něco a musel tam spát, že? a říkal, že se mu zdálo, že nějak někam padal a jeden, jeden, jeden týpek od něj byl zůru ještě v noci, že to jako viděl, takže padal a to se jako roloval, roloval, jenom prostě skočil šipku z té postele. A do, ale, dopad jako na nohy normálně, naštěstí, jako skočil šipku ale letěl, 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 nějak jako dopad, zvládnul dopadnou normálně. A teď, teď dopad a toho probudil ten dopad. A teď jako se také, také dopad, Teď se jako začal rozjíždět, to máš, jo. Teď říká, ty doufám, že to nikdo neviděl. Pak se otočil do toho týpka, týpek tam ležel a říkal, ty vole, co děláš? <laughs> <laughs> a to tak to, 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 jak musel jako zahrát, že to že prostě se ten neventí neměl se tam spát. A nebo na jednou, měli párty nějaký privát, ležel prostě, usnul, voždrolej a najednou se jeho tělo rozhodlo, že odejde. Tak prostě se zvednul a odcházel a prostě už bral za kliku a nějakého kámožu chytnul a otočil se na sebe hej ty vole, kam jdeš? A to se probudila. se jsem se chtěl jenom pro větrat, zabouk dveře a dělal by nic. Prostě jako, že tady ten sleepwalking je A já tak cením, že se instantně uvědomí, že, to, bylo, že, to, bylo ze spánku a že je schopný hned jako reagovat. No, může jako zvyklý. A vlastně k čemu jsem se chtěl dostat, je, že on si teď začal nahrávat to, když mluví ze spánku. On apku a prostě má tam, měl tam už hadí jazyk, jako sa. Úplně jako nejvíc, nejvíc vír, nejvíc Hadí muž. muž. Já bych se odstěhoval instantně. No. Já no, už jsem tady, takže já jsem poděkoval. <laughs> Ale furt jenom dvě patra, furt může přijít no, já na, na já řík to. Říkali, mě furt, furt, může, může přijít zále. zaklepat kam na dveře. No. Má tam jak křičí, protože jednou se mu zdálo, že jel autobusem. Nebo ne, že, jel, že řídil, on si udělal řidičák vlastně. Takže řídil a že si jel do proti směru proti autobusu. A to mělo na on si nejako pamatuje ve Vidně? Hodně? Jo, to tady situace, co si pamatuje. Okay, okay tady ty situace se hodně pamatuje, a že žena jel do směru proti autobusu, takže to mělo zaznamenaný jako prostě úplně křičí a takový fakt jako divný křik. A teď prostě se mu tam začal sbírat jako těch nahrávek jako postupně víc a víc. A nějakým způsobem přemýšlel, že by to dával na TikTok jako content nějaký. Ještě neví jak. To by se musel natáčet. No, to. ještě by se musel natáčet, protože nebo by mít nějakou backstory. Nevím natáčet a... backstory a vždycky by mohl jo, jo. třeba povídat o tom, vole, co jako by se mu zdálo, co no. viděl, víš co, že třeba to křičení, takže viděl prostě autobus, musel by to podle mě dělat takovou výpravnou story no. formou. A je to takový, jako by, bylo by to celou stay content, že Byl vlastně by to dobrý to content, svojí... no, ale říkám, podle mě by to muselo vždycky zaobalit no. do něčeho, taky že by... kdyby tam dali jenom to křičení, tak kámo jo. dá jeden dva tři TikToky ale lidi už to pak přestane bavit, protože to bude furt to stejný, víš, jo. jo. Kdyby se natáčel, tak by to teoreticky mohlo ještě bavit. Jo, jo. To bylo vidět, jak prostě on se z noci hejbe a zároveň je to hrozně creepy, že jo. Ale musíš origovat mu a pokoj. A taky, seš, taky se musíš polehnout hlavně na, na to, že se ti bude něco dít, že jo. Mm, mm, mm. Když bylo pak na ta váza, nevím si, že kdyby mu to extrémně vybouchlo, a teď by byl z něho prostě velký tiktoker. A tak děl se mu to očividně často, jako často. konzistentně. Jo, jo. On, kámo, on se chtěl nechat i vyšetřit, prostě, že do no spánkový laboratoře. do no, no laboratoře. Tam jsem byl, kvůli chrápání. A on, on jako popsal ten svůj případ. A normálně z té aplikace si vyexportoval ty nahrávky a poslal to do té laboratoře a oni ho vygoustili, kam. Asi se báli, že by jim tam vole rozjebal celou tu laboratoř v noci, nebo nevím, ale prostě ho vygoustili. A nebo bracha si myslí že ještě, že to, že... Sestřič... To možný, že jim to zapadlo někde. No, a nebo si myslí, že prostě ty lidi nebyli schopni si vyrožit ten export. Ještě, že on to posílal hmm. nějak přes transfer nebo něco Brále, a že to je moc složitý na ty lidi. Ať to zkusí kámo znovu, ať to pošle v nějakém lepším formátu, no. No, takže jako Tonda Sleepwalker a TikTok content, no, že by to zkusil, ale... Chtěl bych se nejdřív nechat analyzovat, proč se mu to děje, že prostě asi nějaká ta část jeho mozku je spíš, furt spíš by měl jít vyloženě do spankové, hmm. do spankové laboratoře prostě na pár dnů. To je prostě normálně, že ho většinou v nemocnici, hmm. je to normálně prostě lůžko, akorát dostaneš přístroj, hmm. nebo tě sledují prostě na kamerách a jakoby tě prostě, sledují prostě vždycky celou noc a pak přes den jakoby se tam jenom felíš a a jakoby víš co, takže podle mě by měli za normální, do... protože to bylo takhle, můj způsob, jakým to bylo, protože to jsem tady podle mě ještě neříkal, že mám spánkovou apnoe ne. a že se mi zastavuje dech ve spánku vlastně, jakoby díky tomu, že mi tam zapadává někde nějaká pičovina a tím, že já Dobrá mám... Jo, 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 Někdy mám tak... tam zapadává <laughs> nějaká pičovina, <nepláta> <laughs> se mi tam prostě zavírá a zastavuje se mi přístup kyslíku prostě do Mozku a do těla, množství kyslíku, jestli nemáš pak. Jo, takže jakoby to mi zjistili teďka, vlastně před dvěma rokama, a my to zjistili, že to mám, nebo před, <těk> jo, dva roky to je, nebo rok to je, co mám ten přístroj, tak mi to zjistili, že vlastně máš nějakou hodnotu, že když se ti zastavuje vlastně od nuly, do, de normálnímu člověku od nuly do desíti, teda od nulakrát do desetkrát se ti zastaví za hodinu dech. Hmm na jakoby více jak půl minuty nebo na více jak minutu. Normálnímu hmm. člověku se tím může prostě 0x až 10x. Pak máš od 10 do 20 hmm. je nějaký první level jako rizika, od vole 20 do 30 je nějaký druhý level rizika, od 30 do 40 je třetí level rizika, od 40 nahoru je prostě úplně jako hmm. jakože red flag mě naměřili 75. Tak je red flag. Takže red flag jak svině. 75krát za hodinu se mi zastaví dech na víc jak minutu. No to jsi pak bez kyslíku, ne? Nebo ne na více jak minutu, na více jak ne, půl minutu. Ne, ne, ne pak... kámo, jsem idiot, na víc jak 10 sekund. Sorry, no. omlouvám se. Je to na víc jak 10 sekund. Tak. No. Takže to 75 x za hodinu. to Co pro... to říkal nějak, jsi, to jsi, to jsi pak probudil já jsem... po noci úplně jako nevěděl. Já jsem prostě bez už, a úplně já jsem to odzobě. začal už od střední, jsem to začal pozorovat, ne. Já jsem normál, já jelikož já jsem tvrdý spáč. Já prostě lehnu do pěti minut, dokud není. Já jediný, s čím mám problém spát, je když spím někdy, kde jsem ještě nespal. Tak většinou neusnu prostě. Na první noc, druhou už potom čil. Ale jinak to mám tak, že prostě doma lehnu do postele, do pěti minut spím a pak se prostě zbudím přes noc, nevím nic, jakoby. Vůbec, kam. mě prostě jakoby fakt jsem tvrdý. Jako... kdyby někdo czeři přišel, czeři do místnosti a začal by mi tam něco hrabat v takových těch prvních čtyřech hodinách, když jsi fakt v tom hlubokém spánku, tak, tak, se nevzbudím. Po těch, po těch dalších už většinou, jo, ale kámo, jakoby, kdyby někdo za zamlou... kdyby Vašek mi přišel do pokoje prostě dvě hodiny nebo, zpokojen. nebo hodinu potom, co jsem přišel a dělal by tam kámo s hrncem, tak mě to jako za 90% jsem si jistý, že mě to nevzbudí. A Uh, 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 uh. no takže vlastně jakoby mi to změřili, tohle, já jsem měl primární příznaky, ty že jsem býval přes den unavený, začal jsem kámo přes den usínat. Já jsem prostě šel do práce jakoby na uh, já nevím na 8 a kámo třeba v 11 jsem začal prostě usínat. Prostě mi zašlo vypínat. Prostě jsem usínal, kámo. I kdy, a, jedi, a taky hodně velký fakt, na kterým jsem to poznal, bylo to, že i když jsem spal tři hodiny, nebo jsem spal osm nebo deset, tak jsem byl vždycky rozbitý. Nikdy jsem se necítil vyspaně. Jakoby. Takže prostě táta měl, táta má to stejný, hmm. takže táta mi řekl, máš příznaky, prostě zašel, zašel jsem za normální doktorkou, za mé jakoby obvodní, ty jsem to řekl, tam mi dala doporučení na spankovou laboratoř a tam jsem prostě potom šel na jednu noc spát, kdy mi změřili tady tu hodnotu a potom jsem tam šel na další tři noci, kde jsme zkoušeli ty masky a ty přístroje, co mi sedne a teďka prostě každou noc spím s přístrojem, jak Týpek z, z tý, ze stíhačky, jak má tu kyslíkovou masku, tak to je úplně stejná. To úplně stejná takhle, tak maska, přesně, dám si masku a spím. jakoby. No. A pak se mi spí mnohem líp. Teď se mi spí mnohem líp, cítím se prostě vyspaně, necítím se unaveně, nebolí mě hlava. A hlavně mi řekli, že kdybych pokračoval, ve 22 mi řekli, hmm. že kdybych bez toho přístroje pokračoval, tak pravděpodobně ve 30 dostanu mrtvici nebo něco takového a umřu. Protože prostě nedostatek kyslíku hmm. jako v těle. No, no. Takže to, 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 to vlastně teď mám, mm. takže co bych tam dovedl doporučil, ať si prostě zajít jako původnímu a řekne, že, prostě má, že by se chtěl nechat jako vyšetřit kvůli tomuhle a ten ti dá doporučení do spankové laboratoře a tam se pak objednáš. Jediný, co je, ne, ne co je na tom, že se strašně dlouho čeká. Mm. Tím, jak to je, že tam fakt jsou třeba čtyři doktoři, kteří jsou na tohle odborníci, tak každý doktor má vždycky mm. jenom jednoho pacienta, jo, aby se fakt dobře vyšetřila a sleduje, sleduje, ho. sleduje ho. Takže takže jakoby je, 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 to, je, je, to, jako důležitý info, že většinou, když se tam, dokud to není soukroma samozřejmě, ale tam potom platíš podle mě ranec, tak, tak to, tak jsem tam strašně dlouho čekal. No. Ale tohle bych mu asi doporučil. No. Každopádně content na YouTube a Spotify už nám vypršel. Děkujeme došel. všem, došel nám, děkujeme všem za poslouchání Čuk. podcastu. Čukneme si na vás. Jdeme se na kávou. Děkujeme, děkujeme za posly, děkujeme za support a nezapomeňte sledovat samozřejmě všechna naše sociální sítě. Sociální sítě Lukáše, sociální sítě moje, sociální sítě od Vaška. Kreativci jsou Kreativci jsou všude. Ano, říkal jsem kreativci social. Ať sledujeme. Kreativci social. Ano. Aha, tak jo, tak, tak typky také složíte, prej. <laughs> A my jdeme pokračovat teďka na, hero, na hero, hero Hero. Teďka uvidíte vlastně za, jak jste byli zvyklí, že vždycky na konci podcastu byl nějaký byl off kamera nebo něco takového, tak teďka tam bude vždycky nějaká minutka nebo dvě, nějaký se highlightů s Hero Hero. Uh, Může takže můžeme říct, co probereme na, a my jdeme na pokračovat. Hero, hero. Ne, já bych to neříkal. Ne? dobře, mm, tak, jo. Mm, tak mm. Si to zaplaťte a jinak to neuvidíte. Přesně tak, <laughs> jinak máte smůlu. Tak jo. <laughs> Ale jinak samozřejmě děkujeme za support, mějte se hezky a Díky vidíme, za poslech. se, a vidíme se u příští epizody. Čus, čus! Že vezmu ten kávovar, jebnu ho na stůl, vyfotím se s ním a označím tam espresso a napíšu super spolupráce, teď si můžete dát uh, drink, icon Lukáš. Jenom vím, že to dělá vole Sugar Dencha. A tu všeobecně nemám rád, takže to bude flat kreatýpci, krea-flat, krea, flat. krea, flat. krea kreatyp. oficiální drink kreatívku. Vědí, no, ten manažer fakt něco nasliboval a pak to nesplnil hmm. a prostě vyjebal s ní. A nebo prostě tak hloupá, že si myslela, kámo, že, což je pravděpodobnější podle mě, že si prostě myslela, že... No filtr matěj. <laughs> <laughs> Jak jako Hero. money maker a Dream Life. A... Ale kámo, kdo prostě, já nevím, no, prostě jako omlouvám se všem lidem, kteří třeba jsou momentálně v pyramidě, který to třeba můžou nahoru poslouchat, ale člověk, co se vůbec nechá uchytat do pyramidového schéma, kámo, podle mě hloupej, hloupý hmm. prostě kámo. Realisticky na pyramidový schéma, tak ví, že to je prostě kámo, špatně, a že vždycky jenom vydělává ten, kdo je nebo ty, co jsou nahoře. nikdy ne, na tom nezbohatnou, kámo, ty, co jsou dole. Já jsem... Takže mě tam, já jsem byl v té jako agentuře týden a poslali mě tam na jejich sraz, kámo, abych zdokumentoval vlastně nějak, co jim můžeme vzít jako content na ten web. Viděl si přesně ty nový rádoby finanční poradce, který měli to ty vole, ty svoje půjčený saka, který jim nesedili, a, psa, a hltali každý slovo o těch jakoby týpků, co to měli ty sra, saka ušitý na míru, měli tam ty svoje zlatý iPhony prostě a to. Já jsem si připravil kameru, sleduju vlka z Wall Street, živě, ty pičo. <hý> Musíš si představit prostě, jak ty máš to svů... ten svůj cíl. Dejme tomu, že to bude, co by jsi ty Lamborghini. Takže představ si to Lamborghini a pokaždý, když každý den zvedáš ten telefon a voláš tomu klientovi, nebo lákáš toho svého rodinného příslušníka k tomu, aby podepsal tady tu divnou smlouvu, tak seš blíž o krok k tomu Lambu prostě, jo? A teď ty mladý ucha v těch jako sakách pučených To no, no to je tím, mladý, Lambo prostě je než fakt. Kde se vidíš za pět let a já na něj? Píči, mrtvý. Nevím, kámo. <laughs> nedělejte to, dělejte radši něco normálního, kámo. A nedělejte za sebe košťata, tak. Můžete za sebe dělat košťata i tak, a prostě ne. tak ale prostě ne. Přesně ale, tak, ale, ale ne tak lovím debilním způsobem, přesně tak, kámo. Zapadím telefonem, volám mě zpátky a říkám, tak co, a říkám, a ty už nechceš jít jako meditovat a ty, no ty už si to ve mně rozjel ty myšlenky, takže už tak, vůbec. <laughs> jsem se s běžel jsem, slyšel jsem, jak se odevírají dveře od policijního auta, ale běžel jsem, a to bylo které jsem neznal moc. To? A stále jsem po tato, a schoval jsem se a počkal jsem, až projedou, kámo. Totální action movie, zase znova. No má je znova encounter, ale já jsem si z toho udělal totální adrenalinový Ty zážitek. Ty jsi z toho měl úplně mission impossible. Totálně, já jsem se to dělal, tyhle, dopomně, most wanted stípek.